Vítejte u Vortexu 119, doufáme, že jste se opět příjemně usadili, protože nás čeká povídání s Petrem a se Zdeňkem. Je to tak, ahoj, vítáme vás tady. Vítáme vás u Vidcastu, který se z velké části, dovolím si říct z velké části, zabývá češtinama ve hrách. Samozřejmě staženo i na Assassin's Creed Valhalla, na to, co se kolem této hry za poslední dobu řeklo. Pozvali jsme se sem hosta, tím jsem i začal, abyste ten program měli hezky naservírovaný. Tím hostem nebyl nikdo jiný než Filip Ženíšek, jeden z nejpovolanějších lidí, který by tady měl o češtinách, jejich tvorbě a možná nějakým tom pozadí toho, jak vznikají mluvit. Takže jsme s ním rozebrali to, jak on pracoval na Assassin's Creed Origins a Odyssey i na dalších hrách a co si teda myslí o tom, proč nebude v Assassin's Creed Valhalla tahle ta česká naše lokalizace. Takže to je taky jako hlavní téma. Přesně, ten rozvod je skutečně velmi dlouhý, ale to téma prostě je momentálně tak výžhavý, že prostě to trvalo dlouho, než jsme to probrali. Svůj vlastní blog si připravil i Petr. Ty máš pro nás povídání o nějaký závodní hře, viď? A ne lidé, jaký závodní hře, je to mobilní Forza Street, která vyšla tenhle týden. To znamená 5. května. A jak asi všichni tušíte, tak to bude to zajímavý. No. Není to Forza jako Forza, ale je to takový varování pro vás, kdybyste třeba chtěli strávit čas hraním free-to-play hry, která je zdarmo, tak to ne vždycky budete muset úplně udělat, protože to není nic extra. Dobrá, no a samozřejmě nechybí ani ještě jedno téma. Tentokrát jsem se ho ujal já, nemáme téma úplně všichni právě kvůli dílce toho rozhovoru. My jsme měli se Zdeňkem připravenou takovou záložní variantu nebo plán, se kterým jsme pracovali, a sice, že kdyby se objevilo něco jako skutečně velmi překvapivého na akci Inside Xbox, která těsně předcházela natáčení tohoto vidcastu, takže bychom se bavili právě o ní nebo o této akci. Čímž nechci říct, když se o ní nakonec nebudeme bavit, že nebyla zajímavá, byla velmi zajímavá z mého pohledu třeba ta novinka od studia Bluebird Team, ten nový horror. To vypadalo pěkně, ale řekli jsme si, že to nebylo tak přelomový a navíc se určitě dalších informací dočkáme v následujících dnech a že bychom tudíž možná spekulovali o něčem, co do pondělka, kdy tenhle ten vidcast ze skutečnosti vyjde, už bude vyjasněný a bude zřejmější. Konec konců na takovém tenkém ledě jsme se pohybovali i minulý týden u toho Assassina. Je to tak, ono vlastně těch oznámení tam bylo docela dost. Samozřejmě ano, nebyla tam ta jedna velká pecka nebo něco takového. Ukázka Assassin's Creed Valhalla pár hodin před Inside Xbox byla ve smyslu nějakého očekávání, tak trošku jako ze strany Ubisoftu snížená. Nakonec byl to sice gameplay trailer, ale skutečně trailer, nikoliv ukázka. A proto, kdybychom tady chtěli rozebírat jednotlivý tituly, nějaký teďka naznačil, tak bychom tady jako sklouzli do nějakých jako našich pocitů, dojmů, což se sice na jednu stranu hodí, a na druhou stranu bychom spíš fabulovali, protože opravdu si můžu představit, že teď, kdybych takhle tady začal rozklikávat weby, jako zahraniční, už jsou ty oficiální, tak prostě najdu všechny ty preview a všechny ty nějaký rozhovory a tak dále. A my bychom mohli komentovat v tuhle chvíli jenom ty trailery, protože čas nás pochopitelně tlačí a natáčení toho vidcastu jako takového nelze odsunout, pokud by si náhodou někdo kladl tu otázku, proč jsme si tedy nedali častou přípravu. A proto jsme přichystali náhradní téma. My oba se Zdeňkem jsme psali nějaký historický materiály na web a rozhodli jsme se, že jeden z nich využijeme v případě, že dojde na tuhle tu situaci, a tak se stalo a nakonec jsme nominovali to moje téma a v něm se budeme věnovat zapomenutýmu inženýrovi, afroamerickému inženýrovi, jednomu z průkopníků herních konzolí a vůbec světa videoher, jehož jméno, troufnu si říct, drtivá většina hráčů nezná a přitom by nemělo zapadnout a povíme si, jak se to vlastně mohlo stát, že zná drtivá většina fanoušků jméno třeba Nolana Bushnella nebo Shigeru Miyamoto nebo Steve Jobse, když od těch her, ale on se světem her samozřejmě taky koketoval, se zatouláme někam dál obecně k počítačům, tak probereme tuhle tu personu, která by neměla zůstat zapomenuta kvůli svýmu velkému vlivu na svět videoher a vlastně na to, jakým způsobem ovlivnil to, co dneska pro nás konzole představují a jakým způsobem na ní hrajeme. A protože jsme s Jirkou mluvili opravdu hodně, ještě předtím, než jsme vůbec pustili vidcast, jak už jsme tady teda naznačovali, tak ten přenos tomu předcházel Inside Xbox, tak nechám mluvit Petra a podíváme se na první téma, tedy sešlápneme plyn a brzdu v ten správný čas a podíváme se na Forzu Street. Bez dalších okolků vrhneme se rovnou na to. Mobilní Forza, to je téma, který teďka probereme a už z těch náznaků chápu, Petře, nebo si troufnu hádat, že tě tenhle ten spin-off netradiční příliš neuctil. Je to takový podivný, protože pokud byste ten název neslyšeli, což je velmi pravděpodobný, tak je to trošku smutný, protože Forza, jak už asi všichni víme, tak je jedna z největších závodních sérií současnosti, z mého pohledu je jedna z nejlepších současnosti, kterou si můžete zahrát, minimálně ve smyslu nějaký arkády a podobných žánrů. Hra vyšla vlastně 5. května,
Nicméně není to její první release. Poprvé se objevila v roce 2018, což je docela jako takový zajímavý backstory, protože na storu si můžete vybavit hru Miami Street, se to jmenovalo. A tehdy já předpokládám, tak jak to funguje u velkých firm, kteří nechtějí vypálit svoji jako velkou značku, kterou testují, tak ji testovali jako nápad a pak se v roce 2019 dostala už vlastně přebrandovaná jako Forza Street do bety. Což je o to děsivější, protože hra teďka oficiálně vyšla dva roky později a pořád vypadá, jako by vypadla z bety, možná z nějaký alfy, v mnoha různých ohledech. Nicméně asi každýho nejdřív napadá, co se vlastně co má společného s tou značkou Forza. Ne, jak se rovnou může chopit a hrát. Předpokládám, že vývojáři to nejsou. To mě zajímá nejvíc. Nejsou to vývojáři, dělá to boční studio, což samozřejmě není úplně problém, ale už to naznačuje určitý směr, který se mění. Samozřejmě proti normální Forze se liší kompletní změnou koncepce v tom gameplay. Není to závodní hra takovou, jakou si pamatujeme. Je to vlastně extrémně casual varianta závodní hry, která ale současně kombinuje takový pokročilý až jako midcore prvky v upgradeování aut a v jejich vylepšování i mimo nějaký funkční styl, třeba vizuály a podobně. Řekl bych, že to je, co se toho ovládání a toho casual stylu týče, jednodušší nebo přístupnější než třeba série Asphalt, která dominuje těm závodním hrám na mobilech. Je to mnohonásobně hloupější, troufám si tvrdit. Takže to připomíná takový ten Asphalt, ten spin-off, který jsme hráli máš na jedno tlačítko. Máš jedno tlačítko, který určuje, kdy brzdíš a kdy přidáváš plyn. Což samo o sobě OK, na mobil nemusí být problém, ale co je společný, tak je určitě jakoby fokus na sbírání aut. To takový ten Hot Wheels, to, když chceš mít všechno. Současně bych se myslel, že když už tady mám závodní hru, která se opírá o tuhle značku, která má zkušenosti s licencováním, všechny auta jsou samozřejmě licencovaný, tak i určitá forma nějakého vizuálního fetiše bude pro tebe zásadní. Kdy prostě chceš to auto v té krásné grafice a nepochybně ta hra vypadá dobře, do značné míry. Ale nevypadá třeba tak dobře jako konkurence v podobě CSRK, v podobě Rio Racing a her, který jsme třeba bavili o Vortexu už před dvouma rokama. Což je docela zásadní, protože bych čekal, že hra, která je na tomhle postavená, kdy skutečně sbíráš auta, tak bude v tomhle tom hrát prim, což se neděje. Ten prohřešek Forza Street není v tom, že by to byla špatná Forza. Ono je to i špatná mobilní hra skrz mechanismy, který používá. Jeden z těch zásadních je třeba restrikční mechanismus. Je to free to play, takže samozřejmě něco vám musí nějak bránit ve hraní. Zatímco ale svět se v mobilních free-to-play hrách hodně změnil. Dobrý, co? Je to zábava. Už jsem se k tomu proklikal, konečně jedu závod. Jo, je to závod. Závod. Zatímco mobilní svět se hodně změnil, kdy free-to-play už vlastně nejsou tak limitující v tom smyslu, jak dlouho můžeš hrát. Když řekněme, že můžeš hrát pořád, jak chceš, ale třeba odměny se ti dávkujou v nějakém čase nebo s nějakými odměnama. Vy třeba systém Battle Passu, který přišel z mobilu, je teďka dostupný na konzolích i ve velkých hrách. Tak tady oni trošku zaspali. Jeden restrikční mechanismus je energie, kdy samozřejmě tím, že hraješ, tak vyčerpáš nějakou energii. To se docela rychle, ale nabíjí a tak hrát můžeš pořád. Nicméně za každý použitý auto musíš utrácet, když je opravuješ klíče, nářadí. A ty už ale musíš dostat buď to z úkolu, nebo tím, že si je koupíš. A v podstatě se můžeš dostat do stavu, kdy už nemůžeš hrát, což je docela podivný ve free-to-play hře, kterou by si měl chtít hrát. Je to ale jenom jeden z mnoha problémů, který tě prostě budou, který budeš jako zažívat jako hráč, protože skutečně těch podob nebo nějakých styčných bodů z hlavní série je prostě minimum a je to vlastně trošku jako flusnutí na celý ten obraz, kterou Forza měla. Hele, já když jsem ty informace o Forza Street nasával ten týden dozadu, vlastně, když to vyšlo, ani ne vlastně, tak jsem byl na první pohled docela jako uchvácený tím, jak ta hra vypadá, protože jako v tomhle ohledu určitě nese odkaz těch her, tady určitě jo. Navíc v takový tý jako vlně toho, že lidi od závodních her, samozřejmě teďka se bavím o lidech, kteří hrajou na konzolích, na počítači, tak očekávají od závodních her tohohle z toho stylu arkádového něco jako Need for Speed Underground, to se odehrává v noci, takže prostě neony tam jsou, světla a tak dále. Ale když jsem jako četl ty informace a teďka jsem to hrál poprvé, když jsem viděl spoustu videí a i nějakou recenzi, tak tam to někdo pojmenoval dost trefně a celý ten systém pojmenoval jako interaktivní replay. Ano. Protože to celé závodění, že, jako se stává z jako pěkných, ale externích kamer. Rychlých střihů, přesně pohledy prostě na to, jak to auto projíždí, pohledy prostě i zepředu jako first person, že, a tak dále. Ale v zásadě je to jenom prostě jako jeden jediný mechanismus, to přece nemůže jako člověka bavit dlouho. Ne? Je to hele hrozný, protože já CSR-ko jsem hrál měsíc, Rio Racing jsem hrál taky měsíc a půl, tady už jsem podně věděl, že to dál hrát nechci. Nejenom z pohledu gameplay, který, jak říkáš, vyčerpáš vlastně během první dvou hodin, kdy vlastně jediný ovládací prvek je plyn, pustit, držet, potažmo nějaký boost a to je všechno. Nemáš to vlastně pod kontrolou, jenom to ovládání nějakých zásadních jako vlastně ty nezatáčíš prostě volantem, to není závodní hra. Vlastně jako dávkuješ plyn, anebo samozřejmě brzdíš.
A takhle se pak samozřejmě ta plitkost se objevuje i na úrovni třeba toho upgradeování. Což je systém, který je proti tomu gameplay, který je extrémně jednoduchý a přímočarej až hloupý místama, tak zase hrozně překombinovaný pro změnu, že ty sbíráš různý upgradeovací materiály na x místech, ale gameplay je vždycky stejný. Gameplay se vždycky pojí. Tratěma, kterých je asi 5, tratěma, myslím tím nějakou cestu z bodu A do bodu B přes ty zatáčky. Kterých je 5, ty se točí dokola, takže to tě neuchvátí tak jako tak. Auta, ačkoliv sbíráš desítky různých aut, což je samozřejmě to, co má společný se hlavní Forzou, OK, není tady 500-600 jako Horizon nebo Motorsport, ale ty auta, ačkoliv mají trošku různý atributy, tak se vlastně chovají úplně stejně. Okay. Ale tohle není závodní hra, že to je prostě hra s autama, ale možná jako rytmická hra, ale rytmická hra, která ani není žádnou jako výzvu. Nemá rytmus, to prostě, jako, že... já to vidím v akci první, já jsem nekoukal ani na ty videa, takže pro mě je to, musím říct, jako upřímný jako šok, je který šok? Nějak jako nepředstírám nebo nelíčím. Já jsem si vůbec nedokázal představit, jako že to bude tohle. Jako už jsem viděl leckerý jako sparchantilý mobilní hry nebo závodní hry značně degradovaný, ale chápal jsem aspoň, o co se ty diváři snaží. Ale tady ta míra těch jako omezení, respektive jako svobody, kterou ti vezmu, když ani nezatáčím nic, tak to už fakt pak nejsou závody. Ale je to divný, protože všechny ty upgradeovací systémy jsou vlastně úplně stejný. To znamená, každý auto, který vylepšuješ, tak roste stejně rychle. Takže ty jsi vlastně omezený tím, jaký auto můžeš použít kam. A to je tak maximálně všechno, případně to, jaký se ti líbí. Ale pokud ztrácí vlastně jakoby, nebo nemají funkční rozdíly, tak i ta záliba ve sbírání aut je vlastně omezená, že vlastně oni zabijí tímhle s tím ten aspekt, který má být nejsilnější. To znamená, já chci sbírat auta, protože mají takovýhle aspekt, takhle se chovají, tohle je rychlejší, což se tam děje, ale je to tak jako potlačený v tom omezeném systému. Jirka nevěří, že to je jenom jediný herní mod. Ale no, protože jsem si myslel, jako, že to taková blbost určitě nehrát i takhle. Já jsem začal taky, ale nejhorší je, že ta hra takhle vypadá prostě poslední 3/4 roku. No, jasně. A jako důvod bety nebo soft launch je v tom, že máš hru vyladit a rozšířit tak, aby si mohl jako oficiálně releasenout. Což se tady jako sice releasnulo, ale bez těch věcí. Současně spousta funkčních problémů, kdy ta hra vlastně nerespektuje, že moderní telefony, které jsou celý displej, v podstatě žádný výkus, nic, to prostě je neroztažený, je to vlastně jako zdrcnutý do 16:9 nebo 4:3. Je to fakt jako podivný způsob, jak dbát na to, že mám tady nějakou značku a tu použiju a budu doufat, že to bude fungovat. Mě fascinuje i tlačítko, Autorace, jako by ten normální race byl něco jiného než Autorace. A tím nenarážím na slovo auto, jakože vozidlo, ale že i ten normální race se v podstatě stane automaticky bez mýho přičinění. Tady je jiný rozdíl, že nemůžeš prohrát. V normálním závodě můžeš ještě jako nějakým způsobem prohrát. Jo, takže vlastně najít jako kromě grafiky, a kromě toho, že ta hratelnost může bavit někoho, kdo nehraje hry třeba den, něco pozitivně vlastně docela náročný. No já jsem právě tohle chtěl zeptat, protože ty si jako dlouhou dobu mobilní hry dělal, pronikl si do těch systémů ve smyslu monetizace toho, jak to hráče zaujme, takový ten jako taková ta křivka toho zaujatí a tak dále, tak v tomhle ohledu taky špatný. Je to vlastně hrozně plochý, jo. Jak jsem říkal, ty upgradeovací systémy jsou úplně totožný, dělají víceméně tu stejnou práci u všech aut stejně, takže ačkoliv máš auta, který mají rychlejší akceleraci, který líp zatáčejí, tak ale pořád to ovládáš tím jedním plynem, který vlastně dělá všechen ten rozdíl. Jasně. Takže je to vlastně o nějakým jako nebo nějaký lehký strategii. Že tam není ani jako pedál brzdy, že? Aspoň. Není, ten samozřejmě, ano, kdyby se aspoň brzdí, musel rozhodovat. Brzdíš, že pustíš plyn. Ano, jako, no. Jo, což je vlastně jako hrozně málo na hru, která má být jako ne casual. Tady to je opravdu jako na úrovni hyper casual her. Jasně. Kdy ty nemůžeš nějak pohrát rozhodovat o tom, co vlastně uděláš. Jo. Takže a monetizace, já vlastně nedokážu říct, jak to bude fungovat, protože pokud tady to bude žít díl než rok na storu, tak to bude zázrak. Ta konkurence ve světě her je už teďka tak velká na mobilech, že tohle to prostě nemůže uspět, jenom protože je to Forza, která jméno Forza na mobilní sféře nemá vůbec žádný jméno, to nikoho nezajímá, tam se na tady ty věci nehraje. Že? Jako, na velké konzoli by to možná jako aspoň nějaký zájem zbudilo. No ale jako na mobilech, ale tím jako... lidi nepřitáhneš a naopak otrávíš fanoušky, vyvoláš navíc v lidech, kteří teda nehrajou velkou Forzu nebo nikdy nehráli, úplně mylnej dojem o tom, co to je, že to bude samozřejmě mnohem horší, tím chci naznačit. Naštveš ty skalní fanoušky, i kdyby je to vysloveně nenaštvalo, tak tím vysíláš špatný signál o té značce. To image, jako je to protože si najednou Forzu lidi spojou i s něčím, co není úspěšný nebo co není kvalitní a přitom doteď se hřála na výsluní nejen stran toho, že ty jednotlivé díly jsou dobře hodnoceny, ale že se jim povedlo i to, co často ty závodní hry nezvládnou. Zmá rozpojit se do víc větví a je teďka synonymem dobrých arkádových závodů i dobrých závodů, který se snaží o takovou tu větší jako simulaci a když ne přímo simulaci, tak tím myslím minimálně takový to jako sportovnější pojetí toho závodu. Vlastně má nějaký jako autentický náhled na ty věci, protože současně, že v každý závodní hře má být to hrdina to auto, to, co je to, co chceš, ta nejhlavnější komodita, což tady vlastně je potlačený. A je to vlastně i překombinovaný ten systém vylepšování, kdy sbíráš 10 různých měn, nějaký žetony na třídy aut, pak ještě subtřídy v rámci té třídy a říkáš vlastně ty vole, proč, pro koho to je? Jako v tajtom, tady to v podstatě vypadá jako hra s metou, která je stará třeba 5-6 let, jako to skutečně oni vzali něco, co už dávno lidi nepoužívají. Dneska je jenom zjednodušený, krásně rychlý
aspoň, že už ty mobilní hry neomezují, až samozřejmě nějaký jako špatný příklady. Mm. V tom hraní, to už free to play už je dneska úplně jiný v tom smyslu, že tě už dávno nestopná, řekni, ha, tady už stop, zaplať, nebo nebudeš rád dál, to už se neděje. Spíš ti to chce vytáhat asi nějakýma pozitivníma impulzama, ty prachy z kapsy, než tím, že ti jako něčemu brání, nebo ano, že tě jako šikanuje. Ten hráč jako přestane hrát. No to prostě vypnáli za jinou free to play hru, která ti nabídne něco lepšího. První hodina je určující u každé hry a u mobilních úplně jako nejzásadnější. A tady vlastně vyčerpáš content a veškerý obsah hry za 20 minut, jo, což je bizarní. My jsme se o takových hře normálně samozřejmě nebavili, to jenom podotýkám. Je to daný tím, že je to Forza a skutečně je to natolik kuriozní, že si nechá Microsoft svoji značku jako takhle zprasit. A to je teď ta navazující otázka, jestli si narazil právě třeba už na nějaké vyjádření Microsoftu nebo i Turn 10, nebo prostě lidí, kteří jako by měl být odpovědný za image té značky, tady se jako... Ještě se neobjevuje, ještě je to hodně čerství. Nicméně už třeba média a lidi, co se k tomu vracejí právě jako ze sféry velkých novinářských médií, co znají Forzu, Motorsport a Horizon, ty se k tomu vyjadřují hodně negativně, což se málo kdy děje. Málo kdy se to děje, že by čistě mobilní věc přitáhla takovou pozornost. Logicky se to neřeší ani třeba ty hry. Většinou to musí nechat zajímat, že jo? Jasně, nikdo to nezajímá. Ano, ano. Teďka samozřejmě v tomhle případě už to jako určitě otázky vzbuzuje. A opravit to asi půjde, ale jako hele, má to smysl. No když si prostě dva roky měl hru vlastně v betě, v nějakém soft launchi, a vylezlo z toho tady to, tak hele, je taky jako děsivý. No. Hele, při té konkurenci, co ty mobily nabízí, že jo? Existující. A hlavně i konkurenci, která je obří contentem, že teď CSR-ko má už obsah za 3 roky běhu a to je úplně, to se nedá ani dohnat lidsky, jako, to prostě není možný. Vývojáři nejsou shodný z hlavní sérií Forzy nebo Forzy Horizon. Kdo to vydává? Microsoft to vydává, nicméně samotný developer, to ti řeknu hnedka. To není úplně podstatně, právě tam šlo spíš o toho vydavatele, protože zase si musím pokládat... No potom je to zaštíněný Microsoftem, že by to třeba hodili Gameloftu, jak to dřív dělali Ubisoft. Ale proto si musím pokládat otázku, jako toto ty výváři dělali prostě někde jako v chatě, zamčený pod kamenem, nikomu to neukázali až doteď a toto nikoho v Microsoftu nenapadlo, že spojovat takovýhle obsah se jejich prominentní závodní značkou je úplně na hovno. Je to možná jako, možná je tam nějaká takový ten naivní pohled na to, že když přijdeš jako velký vývář se svojí velkou známou značkou do mobily, že to udělá už jako něco, ale v mobilech to nemá. A nebo ty lidi možná, já teda to studio neznám, takže jenom tady vařím z vody, jo, ale třeba to jsou jako v uvozovkách nějaký ostřílený developři mobilních her. Microsoft je naopak na začátku oslavil kvůli tomu, že se domníval, že jim právě pomůžou s tím přesunem na ty mobily. Ostatně zkusme si teda jakoby stránku toho studia najít. Je to Electric Square a s těma nemám zkušenosti. Ostatně ani si nejsem jistý, co velkýho vyvíjeli na mobily. Ale kromě toho, že Asfaltu, když jsme se k tomu můžeme vrátit, tak to jsou věci jako Real Racing, že ano, EA taky to zkoušeli opakovaně s nejrůznějšíma developerama, třeba série Need for Speed dostat, jako ne vždycky to dopadlo dobře, ale ty pokusy se datují opravdu jako nejen od prvních iPhoneů, ale zřejmě ještě jako dřív u těch jednodušších mobilních her. A já neříkám, že jedinou cestou je snažit se napodobit tu konzolovou nebo PCčkovou hratelnost. To vůbec nechci tvrdit, ostatně Asfalt dokazuje, že to jde i jinak, alternativně. Ale ty jako, když se podívejte, ta cesta je často i opačná. Třeba Gear Club, hra od vlastně bývalých vývojářů Top Gear Unlimited od Eden, tak ta se jako z mobilů dostala zpátky třeba na Switch, tím chci říct na větší konzoli. Ano, tak kvalitní ta hra byla. A já, když jsem to viděl prvně, ten Gear Club, ještě jsem ho jako ani neznal, nepředcházelo ta pověst, myslím na těch mobilech, tak jsem říkal, tyjo, sakra. Jako tak tady držím v ruce něco, jako co bude asi nějak důležitější. Takže když pak přišlo oznámení té dvojky, tak jsem říkal, OK, začíná mi to dávat smysl. Asi nejsem jediný, komu se ta hra zdála jako nápadně dobrá. Takže do téhle konkurence přijít s něčím takovýmhle, fakt pro koho to je, mně to přijde, takže to ani jako... No, jako pro nehráče fakt určený, protože jakýmkoliv hráči tohle snad musí urážet. A samozřejmě asi ty systémy, které jsou postaveny nad tím, jsou zase pro jako už moc pro nehráče běžný. Že to je jako ta zásadní, že vlastně gameplayem lákáš lidi, kteří chtějí jenom jako grafiku a chtějí prostě jenom mačkat věci. Tak to v tom videu musí vypadat skvěle. V tom videu to vypadá jako parádně. Za běhu pak taky, jako, jo, dokud to nevidíš 18x za minutu v tom samém. Pak ale začneš tu hru používat, vylepšovat ty auta, pracovat s nima a už máš dost. Studio Electric Square, který hru dělal, tak jejich předchozí titul byl jenom Hot Wheels ID, zase mobilní věc. To znamená, že to není přímo Microsoftí studio. Jasně. Nicméně jsou to kontraktoři, kteří teda na zakázku dělali tuhle tu věc pro Microsoft. Ale Hot Wheels je taky licencovaná záležitost, takže zřejmě nějaká pověst jako předchází, umí pracovat teda, nebo umí, to je teďka otázka, ale měli by umět pracovat s IPčkama cizích společností. Mě právě zajímalo, jak to vlastně celý bylo na začátku, protože ta hra skutečně, když se prezentovala jako
Miami Street, tak jsou tady dva scénáře, kdy oni vydali nějakou svoji hru a Microsoft si řekl, hele, to vypadá dobře, pojďme z toho udělat oficiální Forzu. To se mimochodem říkalo původně, když pak líkla už pod tím názvem Forza Street. To je jeden scénář, ten druhý, který je možná pravděpodobnější, je ten, že si Microsoft vysloveně chtěl otestovat ten nápad s tou hrou a neříkal tomu Forza, kdyby to náhodou dopadlo špatně. Ejhle. Okay. A pak si nějaký moment vyhodnotit, teda OK, ono o to docela zájem, tak pojďme z toho udělat Forzu a oficiálně to oznámit. Každý z těch dvou scénářů může být platný, ale nevíme, který, tak jako tak, výsledek je prostě podivnej. A jak říkám, my to nehodnotíme, protože to je jiná Forza, než jsme chtěli, to je úplně jako stesný. Je to prostě špatný jako hra samotná, to je na tom nejděsivější, která a tak to spojení, se hraje špatně. To spojení prostě jako ta značka tím tomu důvodem, proč tady sedíme a bavíme se o tom, dává ta Forza jako taková, kterou prostě určitě, tady vnímáme, zejména tady a vy tam určitě na druhé straně taky jako tu prominentní závodní hru a prostě tohle je událost do nějaký míry, o to horší, že zkrátka dobře se to nepovedlo. Jo, já myslím, že to upozornění na začátku, neskočte po všem, co láká na free-to-play model. Pokud je to zdarma, a je to, ještě, je to ještě ověnčený právě nějakou takovou slavnou značkou. Já bych tady mohl jenom připomenout věc, o který jsem psal dneska, to znamená ve čtvrtek, ale ten článek asi vyšel ještě trochu později, myslím, že jsme ho nevydávali. Je to karetní hra Total War Elysium. Karetní hra, která je navázaná na velice slavnou strategickou značku zase. A ta karetní hra, která jako se snaží zaujmout jedním jediným zajímavým prvkem, což je prostě možnost poslat jako nad rámec svých karet, který máš ve hře, tam poslat ještě prostě nějaký jako zálohy nebo něco takového, tak ta karetní hra nemá vůbec nic společného s Total War, jenom ten historický setting a vypadá jako ta nejvíc generická nuda, na kterou už teď v tuhle chvíli, kdy ještě není ani spuštěná uzavřená beta a mělo to nějaký jako pre-launch v Číně, tak už teď všichni v komentářích píšou, že je to úplně zbytečný. Tohle jsme od Creative Assembly fakt nechtěli. Je to úplně generická, no navíc to vypadá hnusně, jo? Ničím se to neodlišuje. A vstupuje to do trhu, kde je Hearthstone, kde je prostě, já nevím, ještě Elder Scrolls. Mobilní lepší. Civilizace jsou skvělý. Jo, přesně, jako těch karetních her, jestli Gwent, jo, samozřejmě pořád žije. A těch spin-offů už u toho bylo v tom tvoru. Těch spin-offů různých, který jako udělali Total War přesně. A tohle zdá se být jako jeden z těch nejhorších. Jo? A to tam asi ale heftuje ta Sega spíš než Creative Assembly, mám pocit. Určitě jako... jo, ale to, že to třeba dělají oni sami, je ještě jako zarážející. Jo? Prostě, jo, takže určitě takovýhle, a bude to free-to-play titul, nebo je to. Těch případů by se dal najít jako několik, že jako, je to smutný. Teďka je jasný, že ta hra se bude dál vyvíjet nějakou dobu a že opravdu chyby, to je jako asi jednoznačný, ale hratelně to nezlepšíš. Tam musel závodní mod by tam museli dát, musel by dát ovládání toho auta fyziku. Přesně, jo, nebo ty máš ve hře prostě pět různých modů, kde sbíráš musel by do té závodní hry dát závodní hru. A to nechceš, no. Ale ty máš prostě pět modů, kde sbíráš různý upgradeovací materiály, každý se hraje stejně na stejných tratích se stejnýma věcma. Je to prostě zbytečný. Škoda. A vlastně mě to jako mrzí, že to říkám, protože třeba ty trailery vypadaly fajn, jako vizuálně to prostě pořád vypadá hezky. Trailery máš prostě kdykoliv tu hru zapneš, jo. Až nejsi v menu, prostě generátor trailer, trailerů. Interaktivní replay jako je asi jako nejtrefnější poznámka, která se skutečně mohla. A to fakt není nálepka, to je jenom reálný popis té hratelnosti. Lecký replay ti dají víc svobody, aspoň můžeš přetáčet dopředu, dozadu nebo změnit kameru tajně. Hele, ještě před několika rokama a možná, že pro spoustu lidí ještě pořád je označení Walking Simulator urážka. No. Jo, simulátor chůze, hele, tak co víš, třeba za pár let mobilních her prostě simulátor replaye nebo prostě jako interaktivní replay bude regulární žánr. Třeba to konečně budou portovat na velký konzole a na počítače a bude z toho jako normální hra, že velký jako, business. Bude konkurovat. No. No, možná tohle je ta věc, na kterou se těšíte, takhle bude vypadat nová Forza na nový Xbox. To jsou ty releasy během jako před E3-kama a podobně, takže první máme za sebou, tak můžeme čekat další chvání, který nastanou. No. Nicméně to bylo všechno, není třeba dál o tom mluvit. Pokud chcete zažít nějaký jako super večer, tak si stáhněte. Pořádnou jízdu. Pořádnou jízdu, kde nebudete moc jezdit, tak si stáhněte, hraje zdarma na iOSu, na Androidu, na Samsung Galaxy Store, takže když si stáhnete dokonce tam, tak dostanete nějaký auta jako bonus, což samozřejmě udělá. Lepší replay. Skoro bych udělal jako americký. Wow! Tak to zní ale hodně slivně. Teď si mě nalomil, Petře, jsem takovej nalákaný. Má to online? Je tam přijde pozvánka. Asynchronní. Je tam asynchronní PVPčko, takže... Tak, bohužel. Takže si bohužel zahrajete proti kamarádům, ale bez kamarádů. Je takový jako osud nás. Chtěl bych zazávodit si proti tobě, jako kdo líp mačká do třech zatáček, zazávodit pedál. Pro... Hele, funguje tam, údajně tam funguje jako drivatar systém, jako byl v Horizon. No jasně, že tam funguje drivatar systém. Tady jako drivatar, tady jenom mačká plyn. A co je třeba jako fajn feature, tak když má úplně poznám, když hraju proti Zdeňkovi, no, že jasně, takhle mačka... Těch možností na spousta, jak se odpovíš. Zdeněk má vždycky perfect guess a perfect To nemůžeš, protože ty drivataři stejně vždycky s tebou musí prohrát. Ale jedna jako fajn feature je taková, že
pokud máš auto stejný tady, jako máš u sebe třeba v garáži v Forza Horizon, tak ono sdílí ten nějaký omezený setup, co můžeš mít. Okay. Což je ale stejně k ničemu, protože ta hra prostě není zajímavá. Ale nápad je to dobrý, nebo bohužel jako ve špatný hře. Nicméně, číslo tomu dát asi nebudeme. To nemá asi smysl. Má smysl, povídání jako víceméně asi znělo jasně. Musíme zastavit pošťák a znědou baš. Prostě je to prašen. Fakt dobrý. Nesmí to zatáčkou na perfektní gas projet za žádnou cenu. Dobrá, tak pojďme dál. Jirka na začátku tohoto vidcastu mluvil o tom, že si budeme povídat o člověku, který je důležitý pro celý tenhle ten obrovský segment videoher. Nicméně jde o člověka, jehož jméno spoustu z nás třeba nikdy neslyšelo, vůbec ho nemá v paměti, neumí ho zařadit, ale přesto by určitě nemělo zapadnout. Takže já sám jsem zvědavý, protože se bez mučení přiznám, že jméno tohoto člověka jsem neznal. Jo, i to se prostě může stát. Já jsem ho taky neznal, Jirka dokud jsem se neznal. O tom nezačal něco dočítat. Dokonce, když jsem zdejko chtěl ten příběh odvyprávět, jak jsem říkal, no prostě, a pak tam píšu, jo, že prostě tyhle jména znají všichni a tohodle chlapíka toho, že jméno nezná. No jak se jmenuje? Počkej. Vidíš, autor článku. Neví, no ale humor stranou, protože to je zajímavý, pojďme si rozšířit obzor, Jirko, nauč nás něco nového. Dobře, pojďme na to. Na začátek musí přijít jenom takový lehký varování, a sice, že to jsou poznámky, které vznikly jako v nějakých provizorních podmínkách narychlo na základě tématu, který se teprve rodí, tudíž prostě tu a tam se možná budu trošku zasekávat, tak jak v těch svých rozpracovaných materiálech se budu pohybovat. Já se zasekám i u zpracovaných materiálů, že jsi v pohodě. No, úplně ti to nevěřím, ale děkuji. Budu to brát jako určitou útěchu. V každém případě, pokud to někoho zaujme, tak by ten celý ten příběh se měl objevit posléze i na webu, případně objevil jako komplexní a se všema možnýma detailama. Jak už jsem říkal v úvodu, je to prostě strašně zajímavá situace, kdy řadu těch otců, zakladatelů, hráči znají, jejich jména jsou notoricky známí, jsou opakovaně připomínání, opakovaně jsou hosty a jsou zváni na nejrůznější akce, kde sklízí prostě ocenění hráběma a ten jejich odkaz je připomínaný a to jméno bez ohledu na to, zda jsou stále aktivní, podobně jako třeba Shigeru Miyamoto, nebo už dneska třeba ve světě videoher nepůsobí jenom v omezený míře jako Nolan Bushnell, tak prostě si hráči pamatujou, je opakovaně skloňovaný, ty lidi jsou zvaní do nejrůznějších pořadů nebo jsou datazovaní při nejrůznějších příležitostech na to, aby se k něčemu vyjádřil. Já bych použil takový příměr ne ze světa videoher, ale ze světa počítačů, klasických, a sice Steve Wozniak, spoluzakladatel Apple, který už dávno od poloviny 80. let v Apple nepůsobil, přesto kdykoliv v podstatě Apple cokoliv představuje až do současnosti, tak bývá opakovaně na to dotazovaný a vlastně neříkám, že je Steve Wozniak stejně známý, jako byl Steve Jobs, to ne, prostě ta jeho hvězda nebyla taková, ale ačkoliv není možná známý úplně těm nejběžnějším uživatelům, tak ta většina těch fanoušků ho prostě zná a je vždycky zvědavá na jeho názor. No a teď musí padnout zákonitě to jméno toho člověka, který si myslím, že většina našich diváků znát nebude, a to jméno zní Jerry Lawson, což je člověk, který, jak jsem se dozvěděl, a není to něco, co bych sám vyzkoumal, ale na základě témat, na který jsem narazil a posledně začal po nich aktivně pátrat, je to muž, který podle mnoha odborníků nebo prostě lidí, kteří ten jeho profil sepisovali a zabývali se jeho životopisem, změnil svět videoher. Nazývají ho revolucionářem, vizionářem, pionýrem a abych to ještě víc zjednodušil a přiblížil lidem, je to v podstatě člověk, který vymyslel koncept cartridge, to znamená vyměnitelných médií, které používáme v konzolích. Dneska to nejsou cartridge, dneska jsou to samozřejmě nějaký optický disky, Blu-ray, ale i Switche je to cartridge jasně. Samozřejmě nadále. Ale je to jedno, je to obecně možnost využívat na konzoli různé hry a ty hry měnit za pomoci nějakého média, dokupovat si nové hry a nebejt omezený na hry, které jsou součástí toho systému samotného. Jako takovýho, proč je to novinka, nebo proč to bylo přelomový, to, co dneska samozřejmě považujeme za jako nepostrádatelnou běžnou součást, běžnou výbavu té konzole, tak k tomu se samozřejmě dostaneme. A musím tady zmínit a předesílám, že nechci, aby to vyvolalo jakýkoliv jako rasistický narážky, že ve Spojených státech je oceňovaný i z toho důvodu, že to je jeden z prvních inženýrů tmavý barvy pleti, působící ve videoherním odvětví, což platilo nejen na začátku v těch 70. letech, ale i v 80. letech a docela dlouho i v 90. letech, kdy samozřejmě už Afroameričani v těch amerických firmách taky působili třeba na těch vyšších postech, ale ve velmi omezeném množství a i v tomhle smyslu jeho přínos vzpomínaný. To znamená, prosím, nevzkládejte mi do úst jako něco, co jsem třeba neřekl, nebo že to jako akcentu a není to důležitý, je to svým způsobem důležitý, nepíšou o tom ty média jen tak pro nic za nic, nejde o žádnou agitaci. Tím důvodem je, že on taky pomáhal určitým způsobem narušovat třeba ten stereotyp a probourat to odvětví, který třeba po jistou dobu
bylo jako uzavřený prostě pro další černý Afroameričany. Jenom základní data, Jerry Lawson se narodil v prosinci 1940, ten jeho větší medailonek rodinek tady nebudu tlumočit. Podstatný je, že v roce 1970 nastoupil do společnosti Fairchild Semiconductor, což je firma působící v San Francisku, která se, jak už název napovídá, kondenzátory. Zabývala prostě výrobou nejrůznější elektroniky, součástek a posléze mikroprocesorů. A jedním z jeho prvních průlomů, ještě než přišel s těma cartridgema, bylo, když se mu o 5 let později, to znamená v roce 1975, podařilo s pomocí mikroprocesorů F8, který ta společnost vyrábila, dokončit ve své vlastní garáži jeden z prvních arkádových automatů v tom smyslu, tak jak si je dneska představujeme. Opět, netvrdím, že to je první automat nebo první arkáda, samozřejmě už byly předtím, ale z toho moderního pohledu nebo současného pohledu nebo to, co následně definovalo 70. a 80. léta, to se rodilo v jeho garáži. Ten automat se mimochodem jmenuje Demolition Derby, pokud by si to někdo chtěl dohledat, takže něco podobného, jako jsme samozřejmě znali Destruction Derby sérii. Posléze, samozřejmě protože v té firmě měl úspěch, ten jeho talent byl rozpoznaný, tak on byl pověřený vedením celé divize. Není to příběh někoho, kdo by byl odstrkovaný, kdo by jako čelil třeba, nechci říct, že nemusel nikdy čelit nějakému rasismu, ale ten příběh, tak jak jsem ho pochopil já, není příběh o tom, jaký to byl talent a že byl promarněný z toho důvodu, že měl odlišnou barvu pleti, ale naopak v tom žebříčku postupoval, až tedy, jak jsem říkal, ved celou tu divizi, tu hardwareovou, tý společnosti, no a prostřednictvím tý divize vlastně stál u zrodu u nás nepříliš známý konzole Fairchild Channel F, kterou my jsme tady zmiňovali tak 2-3 díly zpátky, když jsme si ukazovali genezi těch ovladačů. Mimochodem, tohle byla jedna z konzolí, která měla vlastně docela z dnešního pohledu pokročilej ovladač, nebo ovladač, který sice není úplně standardního typu. Určitě to mezi tím můžeš zkusit najít, Petře. Já vám jenom připomenu, že to byl takový ten joystick, který měl ale ten ovládací klobouček nahoře. Že to byl jako joystick, který byl vykořeněný z té páky, což samozřejmě není dnešní typický ovládací prvek. Ale bavíme se tady o konzoli, která nebyla samozřejmě z té první generace, ale hned z té další, z té druhé generace. To znamená, ve své době ten ovladač vlastně byl v konkurenci toho, co bylo na trhu a co teprve přišlo na trh, protože tohle byla jedna z prvních konzolí, druhý konzolový generace, jako docela jako pokročilý a odpovídá to tomu, co vlastně od toho ovládání očekává. Mimochodem, ta zkratka Channel F je zkratka pro Channel Fun, kdyby si někdo říkal, co to znamená to F, jestli to není nějaká další jako řada, že předtím byly nějaký jiný písmena. A mimochodem tohle není název, který používali jenom výhradně, měli ještě zkratku, která připomíná VCS, myslím, že to bylo něco jako VES nebo něco podobného, omlouvám se, to jsem si nepoznamenal a samozřejmě v důsledku systému od Atari, který dneska známe spíš pod označením Atari 2600, oni začali používat i to alternativní jméno. Co je důležitý, že tato konzole předběhla dobu a to nejen v tom smyslu toho vynálezu těch cartridgeů. A zase musím říct, možná někde budete moci najít třeba informaci, že někdo s tím systémem už koketoval, nebo že se to někde objevilo. S cartridgema, nebo s takovým nápadem, s nějakým vyměnitelnýma media. Teď se bavíme o plnohodnotným komerčním nasazení v produktu, který šel na trh a byť nebyl, jak si nakonec povíme, zase tak úspěšný, tak jako byl zaznamenání hodnej, že to není jenom nějaký jako laboratorní experiment. Ta konzole vyšla v roce 1976 a to je důležitý z toho důvodu, že o rok, ona vyšla na podzim, o rok přeběhla Atari 2600, což je systém, který posléze dominoval a který nechci říct, že jako opisoval od Channel F, ale paradoxně uspěl právě i díky věcem, který Channel F přines. A ačkoliv Channel F prostě nakonec neuspěl, tak Atari 2600 zaujalo spotřebitele, zákazníky, hráče právě těma funkcema, který nabídnul už předtím Channel F, což je například právě ta možnost měnit ty hry. To se stalo teda o rok později, co se týče toho Atari, a jak jsem říkal, oba tyhle ty systémy patřily ke konzolem druhý generace takzvaný, to je něco, co termín, který si můžete snadno ověřit, dohledat, už jsme se tady u těch konzolových generacích bavili, abyste měli představu, co to bylo za systémy, tak v roce 77, z toho vidíte, že ten Channel F byl opravdu jako velmi brzo v tom roce 76, tak v roce 77 přišlo RCA Studio 2, tomu jsme tady taky mluvili. Pak o rok později, 78, to bylo Magnavox Odyssey 2. V roce 80 to byl Intellivision. ColecoVision v roce 1982 a Vectrex taky v roce 1982. Většina těch systémů, myslím, bude našim divákům aspoň povědomá, nebo že to někde slyšeli ten termín a samozřejmě to doplníme asi nějakýma obrázkama. Do té doby to, co předcházelo, Channel F, byly systémy, které, jak už jsme tady řekli, měly jednu či více her,
neoddělitelně jasně. spojenou s tou samotnou konzolí. S tím systémem byly prostě zapsaný někde uvnitř toho hardwareu a na začátku logicky to byla jedna hra, prostě koupil si televizní hru a tam byla ta jedna hra. Pak samozřejmě výrobci těch konzolí hledali nějakou konkurenční zbraň a přišli s řešením, že tam máš víc her. No, víc her, ale se ti stejně nakonec jednou omrzí, takže není divu, že lidi od začátku spekulovali, jaký by to bylo, kdyby prostě to zařízení nebylo na jedno použití, nebo nebylo na 5 her, nebo na 10 her, ale jaký by to bylo, kdyby prostě do té hry si mohl zasouvat a vysouvat nějaký médii. No a s tímhle řešením, jak toho dosáhnout, přišel právě Jerry Lawson. Když říkám přišel, tak musím na tomto místě zmínit, že on je člověk, který dohlížel na ten projekt, zaštiťoval ho a vytipoval ho pro tuto společnost. Nestál nutně úplně u jeho zrodu, pod tou konzolí jsou připojený jako podpisy samozřejmě i dalších lidí a nechci, aby zde jejich odkaz byl znevážený. Jeho jméno je připomínáno asi podobným způsobem jako v historii Sony, třeba nevím, Kena Kutarogiho, jo, nebo prostě v historii PlayStationu. Jestli, nebyl sám, ale jako byl výraznou osobou. Tak přesně, jo, taky Mark Cerny ho vnímáme jako jakousi hlavní představitele P4, ale prostě robil. Taky to asi celý nevymyslel, že jo, nedodal sám ty čipy a tak dále, když třeba bych byl překvapený. No a přišel tedy tenhle ten inženýr černý s tím řešením, jak vyndavat a zandavat tu cartridge, nebo prostě nějakou tu hru tehdy, že jo, to nemuselo mít ten termín, a to je důležitý, aby to šlo, aby tě to nezabilo. No, aby jsi prostě nedostal elektrický výboj, protože to, co dneska považujeme za samozřejmě, prostě tehdy, že opravdu samozřejmě nebylo prostě vložit nějaký obvod nebo do něco do nějakého stroje, jako. Který je pod proudem, a prostě něco v něm jako vyměnit. Jo. Jako opaku, bavíme se o roce 76, takže to jsou jako mimořádně že jo, dřevní doby. Takže tohle se mu podařilo zjistit, jak to udělat a tím vydlážil prostě cestu ke standardu, který dneska pochopitelně považujeme za samozřejmý, ačkoliv z tehdejšího pohledu vůbec samozřejmý nebyl. Byla to velká revoluce. Revolucí se to stalo i z toho důvodu, že to bylo výhodný a to si myslím, že je u takovýchhle vynálezů strašně důležitý pro hráče a úplně stejně pro ty výrobce. Výrobce konzole i vývojáře v tomhle případě. Všechny to osvobodilo. Hráči investovali do konzole a měli jistotu, že si budou muset koupit další a další hry, tak jak budou vycházet. Nebudou muset koupit nový celý systém. Super, no. Výrobce konzole zase pro něj super zpráva, protože ano, v dohledné době třeba si může uvažovat o tom, že představí nějakou jinou konzoli, ale má možnost prodávat software a za ten software získávat peníze, případně licencovat, možnost vyvíjet ten software někomu dalšímu. No a třetí strana, třeba dejme tomu nezávislý vývojáři, tak jak to známe dneska, nemusíš ani vyrábět žádnou konzoli, ale můžeš vyrábět prostě hry a podílíš se o kus toho příjmu, respektive platíš jenom nějakou licenci. To jako je samozřejmě to je super. Radikální změna celého toho myšlení. Určitě. Celého toho trhu. No. Je to vtipný i v tom smyslu, že ten vynález byl ve svý době, jak se mi podařilo zjistit, tak převratný a bezprecedentní, že každou tu cartridge musela schválit federální komunikační komise ve Spojených státech, protože tomu prostě ne nevěřili, ale protože to bylo braný jako prostě novinka, nějaká elektronika, něco, co je prostě každou potřeba. Každou cartridge jako jednotkový kus nebo typ cartridge? Je to nějak zmíněný, že to bylo to nebylo specifikované v tom materiálu, co jsem četl. Dobrá otázka. Jako asi myslím, že to bude spíš jako myšleno ten nová cartridge s tou danou hrou, nebo prostě. Myslím, že by to jako prostě každá cartridge byla braná jako, jak to říkal, přesně jako elektronika. Ano. Jo, tak taky, že ho nekontroluješ prostě všechny rádia, které vyšly, ale prostě ale typově. Ale jo, pro ten materiál to ještě samozřejmě ověřím. To jsem si takhle jako nepoznamenal, respektive v tom materiálu, ze kterého jsem v tu chvíli čerpal, to takhle upřesněný nebyla. A ještě jsem tady měl na tohle navazující věc, že to přitom s těma cartridgema nebyla jediná revoluční novinka, že to není případ konzole, která by s něčím super přišla a pak to zabila 20 dalšíma věcma, protože konzole Channel F třeba poprvé umožnila svým uživatelům příslušným tlačítkem na domácí konzoli pozastavit hru. No to do té doby na konzolích prostě nešlo. Zase to někde to bylo, ale ne na domácích konzolích nebo takhle, takže oni prostě vymysleli tlačítko pauza. Zní to jako ptákovina, ale prostě je to úplně super, je to jako fakt velká inovace. No a aby těch inovací nebylo málo, tak tím pořád ten výčet těch super lativ nekončí, protože zároveň Channel F je první konzole, která použila mikroprocesor. Taky docela zajímavý. Tato 76. To je fakt hustý. Tato legrace právě v tom 76. roce, když přišla na trh, stála $170. Easy money. No, když to přepočítáš na dnešní peníze, což je důležitý, tak je to $763, což to vlastně už dělá docela jako drahou hračku. Na druhé straně historie pamatuje i větší rakety.
Do Evropy se ChannelF nikdy nedostalo, bylo k dispozici ve Spojených státech a předpokládám pravděpodobně v Kanadě, protože je to zapsané jakože na území Severní Ameriky, ale dostalo se třeba do Japonska, což je docela zajímavé, protože to se ne všem systémům herním vyráběným jako ve světě mimo Japonsko vždycky podaří do toho Japonska dostat, teď už jiná věc je nakolik úspěšně, ale prostě byli tam. No a jak jsem už několikrát zmínil, nechystal jsem si to jako překvapení, paradoxně navzdory všem těmhletěm jako výhodám a pokrokům, konzole neuspěla, prodalo se jí 250 000 kousků, což jako není určitě na tu dobu žádná tragédie. Přestala se vyrábět v roce 83, takže hezkých pár let ve výrobě zůstala, ale prostě Atari 2600 jí totálně jako zastínilo a samozřejmě Atari nebylo jediný, který posléze ujalo toho konceptu těch cartridge a využilo ho. A vlastně Atari je dneska vnímaný jako firma, která ho spopularizovala, což je docela jako vtipný. Jasně. A je to ten důvod, proč tenhle příběh vyprávíme, protože jeden třeba z podtitulků, který mě jako taky zaujal k tomu přived jednoho z těch témat, bylo něco jako, že před prostě Atari, blablabla, Nintendem, tu byl prostě ChannelF, jo, a prostě tenhle ten člověk, což myslím docela přesně popisuje tu skutečnost. A jeho životní dráha Cherryho Lawsona se naštěstí neuzavřela prostě neúspěchem nebo relativním neúspěchem té konzole, jak se to vezme. Společnost Fairchild on opustil po 10 letech, to znamená v roce 1980, ale neseknul s hrama, založil si vlastní společnost, dneska bychom řekli studio, který nazval Videosoft a která dělala software, čili hry, paradoxně právě pro konkurenční Atari 2600, který no, tak v tu dobu to prostě totálně ovládlo trh. Kde je ta síla, jo, to je fajn. Videosoft, skvělý název. Tehdy to šlo cítit něco takového, protože to prostě nebylo ještě obsazený. A bohužel i v této štaci neměl úplně Lawson štěstí, že jo, jako chvílema ta smůla pronásledovala. O 5 let později zavřel, v roce 85, možná už si to spojíte, krach videoherního průmyslu v roce 84, prostě to je věc, která dopadla i na něj, šel na volnou nohu, živil se jako konzultant, ale i v této životní etapě byl jako úspěšný, neúspěšný, doslova takhle bych to jako nějak nazval, zma, jako měl velký příležitosti a ne vždycky to dopadlo, jako třeba když spolupracoval s hudebníkem, muzikantem, zpěvákem Stevem Wonderem na takzvaných Wonder Clock, což měly být hodiny, které děti budou budit hlasem rodičů. Z nápadu ale sešlo, prostě jako hlasem rodičů. Ještě jsem to nedohledával sám, nedíval jsem se, jako jestli nahraješ nějaký vzkaz, aby se jako nefrustroval asi, svoje děti, netraumatizoval. Ale budíkem. Ještě jsem to nedohledával, každopádně se to nepodařilo realizovat, tak uvidím, co k tomu najdu. Nebyl to s Stevem Wonderem, co na tom jako dělal Steve Wonder, že musel být. No tak na tomu jméno Wonder Club, že jo? Jo, tak, no ale... Ten název tomu půjčil, že jo? A napadl se, jo, okay, no, no, jako, hele, to, ty detaily neznám, ale je to dobrý podnět pro to téma, abych to zjistil. Ale to jeho jméno, teda jako nejen bylo přehlížený, je v podstatě i dneska jako přehlížený z těch důvodů, který jsme si říkali. Je to teda tě, to neúspěchem té konzole samotný, prodejním neúspěchem teda asi, myslíš? On to takový neúspěch není, hele, jako, myslím si, že to je kombinace faktorů určitých. Myslím si, že v pozadí i úspěšných výrobků často stojí lidi, kteří jsou prostě jako přehlížený, zapomenutý z nejrůznějších důvodů. Možná je to i tou dobou, která prostě ještě tolik nepřála jako celebritám, nebo z těch lidí nebylo jako běžný dělat celebrity, když to tak řeknu, a nemyslím to nějak pejorativně. Prodáváš produkt, ne ten nápad zatím více. Tak, tak. Teď hele, vzpomeňte si sami třeba na to, jak ve světě videoher dlouho nebylo běžný, relativně dlouho na začátku, aby hry byly podepsané jménama těch autorů. No, a nebylo to jenom kvůli tomu, že vlastně nikdo se o ty autory v uvozovkách nezajímal, ale naopak i kvůli jako průmyslový špionáž, když to tak řeknu, protože ty firmy si nechtěly vzájemně ty vývojáře jako přetahovat a kontaktovat, že jo? To je ten známý easter egg, že první easter egg v historii videoher byl vlastně jméno vpašovaný do hry, jméno toho vývojáře, což je. Jak jsme daleko docela, jsme se dostali, třeba Hideo Game Kojima by Hideo Kojima. No, jak vidíš, že prostě to vlastně dneska furt frčí, protože kromě tady zmíněného Hideo Kojimy jsem dneska třeba čet, že Sid Meier vydá memoáry, který napojenoval Sid Meier's memoár, že jo, což je prostě jako takový vtip na druhou. No, tenhle příběh má vlastně jako dobrý konec, ale svým způsobem taky takový jako hořkosladký, jako je asi celý příběh Jerryho Lawsona, ale chci jenom říct, že jako byl šťastně ženatý, měl dvě děti, aspoň co jsem jako koukal, takže to nemá být nějaký jako jímavý příběh, ale jakože ty paradoxy ho provázely. Jerry Lawson se uznání dočkal. V březnu 2011 byl oceněný jako pionýr svého oboru za koncept těch kartridží asociací IGDA, což bylo jako fajn.
Loni v březnu pak na akci Independent Game Festival za svůj vynález byl vyznamenaný oceněním nazvaným ID at Xbox Gaming Heroes. Zase jsme se k tomu Xboxu dostali. Tohle to ocenění ale bohužel přišlo už 8 let po jeho smrti, protože on zemřel v dubnu 2011, pouhej měsíc potom, co získal to první ocenění na komplikace spojený s cukrovkou, kterou teda trpěl mnoho let, už někdy po přelomu tisíciletí a měl kvůli tomu problémy se zrakem a tak dál. A možná to končí tak trochu jako na smutnější vlně, ale já si to nepřipouštím, nebo ne, jako na smutný vlně, chci to obrátit v něco pozitivního, že nakonec to jeho jméno zjevně zapomenutý není, když se objevují tyhle příležitosti, že ho někdo připomíná a že se těmahle způsobama dostane i k nám a my ho můžeme to jméno tlumočit dál našim divákům a díky tomu příběhu se jméno Jerryho Lawsona dozví další lidi, což mi prostě přijde jako strašně hezký, zvlášť z pohledu trhu, který v roce 76 prostě u nás neexistoval, co se týče videoher a ta konzole tady je prostě jako neznámá, že jo? To není jako ani level prostě těch Intellivision nebo Magnavox Odyssey, který lidi loví z paměti, Channel F prostě neříkám, že to lidi vůbec neznají, určitě prostě fandoušci, nadšenci, jako je, že jo, Čeněk Cibien a tak dál, tak těm to cinkne, ale většině ne. A ten příběh jako zůstává, ale to, co zůstává hlavně, je ten vynález, ten způsob, ten nápad, ten koncept, to, že od té doby můžeme používat jednu konzoli a na ní hrát různý hry a to mi přijde fakt dobrý. Já jsem si chtěl koupit každý týden nový PlayStation teďka, ale představte si, že byste si museli po každý koupit přesně nový Xbox, nový PlayStation. To není třeba, ale fakt super. No. Tady to je hlavně děsivý v tom smyslu, že je tady člověk, který je nepochybně velmi chytrý, nebo byl nepochybně velmi chytrý. A tady může říct, že v té době bylo mnohem snažší přicházet s novýma radikálníma nápadama. Ale i tak jako na ně přijít a dát to dokupy. A vlastně to sám si vytvořit, to je úplně jako neuvěřitelná kapacita. A člověk mohl být klidně nepochybně na úrovni lidí, jako by Steve Jobs a podobný. Jako jenom prostě právě, vlastně to je určitě sám, pointa že, toho jako příběhu. No. A dneska jsou to věci jako 8K, 120 FPS a já nevím co, a HDR a instantní loadingy, který nám taky kartridže svýho času přinesly. Ale tehdy to bylo tohle, i takováhle banalita. Protože, a tím bych to vlastně celý uzavřel, já jsem mluvil o zařízení druhé konzolové generace. A když jsem někomu ukázal tu tabulku, možná i vám v rámci toho našeho povídání o těch ovladačích, tak jste viděli, že jako se to pořád smrskává v rámci těch generací a že ty první byly fakt nadětý. Ale ta skutečně první, která předcházela tuto a ty jmenovaný systémy, tak tu tvořily jako stovky věcí. Právě z toho důvodu, že ačkoliv to bylo na samém začátku, tak co konzole, to Gamesa, nebo nějaké jako třeba trio her podobných tematických a podobně. No, hezké povídání, díky za rozšíření obzoru, rozhodně, jo. Bylo super, já měl připravený, rozpracovaný, teda jsem ještě trochu, nebo nejsem ještě ani tak daleko jako Jirka, ale taky vlastně téma o jako herním zařízení z roku 77. Ty vole, co se nějak spojili úplně, co to je? Což byl mechanický pong. Co se synknuli každý den, okay. Mechanický pong, nikoli v digitální. Ty vole, to bylo Který teda jako funguje úplně bombasticky a dozvíte se o něm prostě na webu asi v průběhu víkendu. Existuje samozřejmě spoustu videí a tak dál. Teďka i jako nově natočený s tím zařízením a to zařízení je rozebraný a to je teda jako fantastická ukázka inženýrství, ale zároveň toho nápadu, jak prostě jako spojit jako v té době prostě hru, která prostě ano, pro spoustu lidí je tou první hrou, i když to třeba není úplně pravda, jo, tak prostě spojit a udělat to jako mechanicky. Navíc je to možná víc hra, když to tak vezmu, než takový ty věci, co jsem jako měl já, možná si to vybavíte z 90. takový to jako volant prostě, který řídíte a tam se jako odvíjí na tom kotouči, že jedete třeba krajinou, ale vlastně to interaktivní, to není, nemůžete prohrát, nemůžete nic. Forza třeba. No, je to, ano, pravda, je to víc to než Forza ten, Street. To byl takový ten kotouček a ty jsi měl jenom takový to plastový průhledný autíčko, jenom se jezdil no, doprava, nebo stoví. Ale jako nemusel si nic dělat. No, jasně, jenom rychlej, zpomalej. No. Jasně, no, je. Jako to jsem nehrál třeba v 15, to už jsem znal i jiný hry, ale ve 14 jsem to určitě. Podle mě mnohem lepší byly takový ty, jak jsi měl jakože tu hru, že jo, prostě, to byla ta voda. No jo, a to se rozhoukalo. A musel si mám spojenou jako traumatizující historiku, jak jsem to rozbil ve školce a chtěl jsem to zatajit, ale když rozbiješ takovou věc, tak je tak okolo tebe dost vody, voda jako, a ta voda mě práskla, jako, protože jsem byl celý politej, nebo tak. Hrozně jsem se bál, no, byl jsem ve školce a bylo to jako v té školce. Jo, takže jako a prostě strašně jsem se bál, že mě fakt zabijou a vím, že se mě hrozně překvapilo, jakože jsem nedostal vynadáno.
Jakože... Tak drahou věcí říku si rozbil. No, protože mě to přišlo jako úplně technologický zázrak, protože doma jsem to neměl, protože jsem tím byl tak fascinovaný v té školce, že nevím, jak jste to měli mě, ale já jsem měl v té školce často jako vychytávky. Já jsem to objevil. Já jsem to objevil prostě někde jako u babičky, že tam asi jako možná jako bratranci předtím, když byli jako v mým věku, protože jsou o pár let starší, tak to tam jako asi dovezli, že tam to bylo, že jako mi to nepřišlo nějak úplně jako fantastický, protože já v té době už měl ten, že jo, elektronku, jakože já už jsem chytal vajíčka prostě a potápil se. Vidět, jak se to jako lišilo, zatímco děti v Americe mohli hrát na Channel F, tak tady jsme mohli hrát chytání vajíček s vlkem. No, mě ty vajíčka, ale tohle ten foukač. Jo, foukač je dobrý. Dobrá, no tak pojďme z téhle vlny nostalgie zase dál, posuneme se teda k aktuálnímu tématu, jako jsme říkali na samém úvodu. Tohle místo obsadí Filip Ženíšek, tady budu sedět já, Jirka zůstává na svém, protože prostě Jirka má rád svůj prostor. Ale převleču se. Vezmeme si roušky taky na ten další segment. Protože na hosty roušky na hosty, máme, jo, host, aby to nevznikly tady nějaké nejasnosti. No a jdeme na to, jdeme si povídat o češtinách ve hrách. Do tohoto vidcastu jsme si jako hosta pozvali Filipa Ženíška. Ahoj, Filipe. Ahoj. Ahoj. Filipa myslím tady v České republice v prostoru videoher, v herním podcastu nebo vidcastu nemusím asi nějak blíže představovat. Nicméně Filip Ženíšek je mimo jiné překladatelem her, překládá hry. Říká převážně, to dobře? No, převážně. Samozřejmě taky je nemrtvý, herec, co ještě všechno děláš? No, kdybychom se měli řídit podle toho, co hádají klienti, že jsem, tak už jsem slyšel, že jsem nemrtvej, robot, čaroděj, ale umělá inteligence a mimozemšťan. Tohle všechno a určitě i mnohem víc je Filip. My jsme se pozvali samozřejmě v nějakým jako prvním dojmu z informace, že Assassin's Creed Valhalla nebude mít češtinu, takže ten rozhovor samozřejmě bude točit kolem češtin jako takovej, za jakých podmínek vznikají, proč se třeba Ubisoft rozhodl tu češtinu nemít, protože Filip překládal předchozí díly Assassin's Creed. Předchozí dva díly, takže... Který to byly jenom, ať to můžeš... Origins a Odyssey to byly, ty poslední dva. Opravdu poslední dva, takže určitě i k tomu bude moct Filip něco dodat, co mu teda samozřejmě nějaký NDA dovolí, ale ještě než se dopustíme do téhle debaty, kde i my bychom s Jirkou rádi dali konečně jako taky ven nějaký naše pohledy na to, náš názor, tak bych rád začal něčím aktuálnějším ještě, bych řekl, a to je Someday Will Return. Hra, která vyšla před několika dny, česká záležitost, česká adventura od dvoučlenného studia CB Software. Ty si tu hru překládal. Ano. Mě by zajímalo, jak ta spolupráce s Honzou a Lukášem probíhala, jak to vlastně celý probíhalo, kdy jste se třeba poprvé kontaktovali. A pak doufám, že se dostaneme i k tomu, jak třeba náročný to bylo v porovnání s Assassinem. V porovnání s Assassinem to bylo dost jednoduchý, protože jako, co se objemu týče, tak jsme někde úplně jinde, pochopitelně. No, zvali se mi někdy na konci roky už, jako jestli, že dělají tu hru teda, a jestli bych jako na tom neudělal, a pak to trvalo nějakou chvilku a skutečně poslali ty překlad, ty texty na překlad, no, tak jsem si do toho vrhnul. Už mi to časově zas tak moc nevyhovalo jako ke konci roku, protože jsem měl teďka docela dost práce, ale řekl jsem si, že tohle je fakt nabídka, která se neodmítá, protože pro mě je hrozně nezvyklý dělat pro český studio. No, protože pochopitelně já překládám věci, které jdou někde venku a já tady vydávám proto, aby to mohlo jako být s titulkama tady. A český vývojáři si to většinou udělají sami v češtině, že jo? No tak proč by potřebovali český překladatele, jo? Takže já vlastně nejsem prakticky vůbec v kontaktu s českýma studiama. Tak tohle bylo vlastně hrozně fajn, že jsme se o tom mohli bavit a mohl jsem si jich jako vyloženě víc ptát jako na ty věci a bude mi víc kruce při tom překladu, což bylo fajn. A mně se hrozně moc mi přišla sympatická ta hra. Já jsem ji sledoval už předtím a mám všeobecně rád horory. A přišlo mi potom hezký, když jsem viděl ty texty, jak tam krásně spojili českou historii, tu turistiku, prostě ty značky turistický a letní tábory a takovýhle věci. Říkám, to jsem vlastně normálně ve hrách nikdy moc neviděl. To jsou krásný české věci. Pravda, no. A přišlo mi to hrozně sympatický. Jo. A postupně se mi rozvíjel během toho překladu ten příběh a začalo se mi to jako hezky skládat dohromady a já jsem z toho byl nadšený, mně se to hrozně líbilo. A těším se na to, až si to zahraju. Tohle bude skutečně jedna z mála her, kterou si dokonce i já zahraju potom, co to přeložím. Že to normálně nedělám. A bylo to poprvé, kdy jsi překládal českou hru z angličtiny do češtiny, kdy jsi vlastně lokalizoval něco, u čeho by normální hráči a zákazníci nemuseli vůbec předpokládat, že jako je to třeba lokalizovat, protože ta hra prostě vznikala a vyvíjela se v angličtině? Já si myslím, že jo. Já si myslím, že to bylo úplně poprvé.
bych dělal jako takhle českou hru vyloženě s angličtinou, češtiny. Měl to ještě nějaký specifika? Myslím, no třeba to, že tím, že jsi s těma vývojářima přímo v kontaktu a tím, že navíc zachycuje ty české reálie, jak si správně připomněl, že si třeba musel víc dbát na tu terminologii, nesnad, že by si na ní za normálních okolností jako nebral ohled nebo ji nebral vážně, ale že tady měli třeba právě vývojáři větší představu o tom, co od toho překladu očekávají, nebo jak, v jakém duchu by ten překlad měl být vedený? To ani neměli, nechali mi volnou ruku, protože oni se mi sami ozvali, takže hádám, že tak nějak jako věděli, co dělám a jak to dělám a chtěli, abych to udělal právě já, tak si myslím, že... A jako nechali mi volnou ruku v tom, že ať jak to přeložím, tak to přeložím a vůbec se nestěžovali, že by jako na tom našli nic jiného. Jedno specifikum se tam našlo a když teda tam byly dost věci z české historie anebo z české geografie, protože to se fakt odehrává přímo i v Čechách, že jo, na několika místech ta hra, tak tam byly třeba i texty anebo dialogy o nějakých místech, které tady v Čechách skutečně jsou. Přesně, jasně. Jo, a ke mně došly jako v angličtině, takže já jsem vlastně musel ty české reálie překládat do češtiny. Takže tam jsem si musel fakt dávat pozor, aby to bylo opravdu správně, abych si to... Protože já jsem to vlastně nepřekládal, já jsem je musel vyhledat, jak se tady skutečně jmenujou a případně jsem to kontroloval, aby skutečně to odpovídalo. A já jsem prostě nějaký skále, jako neřek jinak, než jak se ve skutečnosti jmenuje, protože to jsou skutečné skály. Jasně. Jo, to zní. A jinak to bylo fajn, že tuto hru nám je dali i na test, protože kolikrát se stane, no se ten trh s lokalizacima hrozně změnil za poslední dobu. Takže se stává, že já třeba dostanu už jenom překlad a ne test. Když jsem dělal ještě u distributorů tady, tak jsme to i testovali, což je naprosto nedílná součást celého toho procesu. Jasně. A teďka si u mě třeba v případě toho Ubisoftu už jenom objednávají překlad, jo, a korekturu a testuju si to sami. Jasně. Jo, takže já prostě to mám jenom do půlky a pak třeba jako od těch testerů dostávám nějakou zpětnou vazbu a na základě jejich zpětní vazby toho, co tam najdu, upravuju ty texty a podobně. Some Day of Return mi dali i na test, tak jsem do toho zapojil dva svoje testery a bylo zajímavé sledovat, jako co oni si o tom myslejí, protože jeden mi k tomu psal, že to bylo hrozně úžasný a že to bylo krásně hororový a že ho to hrozně baví, protože má taky rád horory, a druhý mi psal, že to je úžasně hororový a jak se u toho více méně bojí, jako jo. Takže hezky porovnávali jako ty zážitky spolu a jo, no, já jsem si ten projekt fakt moc užil, opravdu, že jo. Zní to super, já jsem každopádně rád, ale že jsi tam už vlastně naťuknul i tu skutečnost, že se ten způsob překládání her za poslední dobu změnil, to jsou tvoje slova. Určitě tak, když nás někdo sleduje, tak si říká, no jo, takhle u prostě nezávislý hry, že jo, kterou si ty výváři vlastně jako digitálně vydávají sami a tady v Čechách jim pomáhá prostě herní obchod, v tomhle případě X-Zone s vydáním nějaký sběratelský edice a tak dále, tak tam je to jako dost přímočarý, prostě jsou to výváři, my chceme překlad, tak ti to pošlou, ty si to uděláš, otestuješ, vrátíš jim to zpátky, hotovo. Ale jak to teda probíhá za přítomnosti nějakých velkých vydavatelů, velkých společností? Jak vlastně k tomu ty, jakožto člověk, přijdeš? Pracuješ pod nějakým vydavatelem nebo jsi vlastní firma a oni o tobě vědějí a proto tě kontaktujou? Tohle si myslím, že by možná ještě diváci rádi slyšeli. No, dělám to už přes 12 let, takže ty kontakty mám. Jasně. Předtím jsem byl přímo manažer v Comgadu, který měl na starosti lokalizace a lokalizoval tady spoustu věcí. No a pak, když jsme se rozhodli, že se ty lokalizace z toho Comgadu jakoby osamostatněj, tak ty kontakty mi stejně zůstaly, takže jsme se s nima víceméně dohodli, jestli teda budeme pokračovat nebo ne. Já jsem si sám rozmyslel, jestli budu pokračovat nebo ne. A takže jako takhle to v podstatě zůstalo, tak já jsem jako plynule šel dál. A občas se mi takhle ozve někdo třeba přes LinkedIn nebo na Twitteru nebo prostě přes nějaké doporučení někoho jiného. Někde jsem občas i v titulcích uvedených, tak si mě jako najdou, takže říkají, jo, tak my chceme taky češtinu, tak jdou třeba za mnou. Já mám vlastně docela kliku, že já jsem si ještě nikdy jako o práci nepsal. Za mnou prostě všechny zatím, co mám, všechny projekty, tak přišli oni za mnou. Jo, a buď to jsou nějaký vývojáři, který spolupracuje jsme s nimi už nějakou dobu, anebo to jsou nějaký agentury, který prostě o mě vědí a dávají mi to taky, jo, že to prostě ta agentura tam potom funguje jako prostředník. No a nebo si to tak nějak řeknou sami sebou, že například někdo z nějaké agentury odjede do jiné agentury. Jasně, jo, vezme si tě jakoby... a tam říká, hele, my taky potřebujeme češtinu, no tak se mi ozve, jestli ještě jako bych je nepřibral, no a já bych je přibral, no. Chápu. V případě těch lokalizací jsou určitý jako termíny, které má je to potřeba jako odstartovat, nebo který je třeba naťuknout, aby jsme se vůbec do toho nějak ponořili. Důležitýma veličinama je určitě cena, nebo objem, rozsah. Chcete-li. Já chápu, že pro řadu diváků to může být úplně samozřejmé, že hry jsou různě velký a na základě té velikosti se liší samozřejmě ty náklady na tu lokalizaci a absolutně po tobě nechci, aby si nám jako prozrazoval nutně nějakou svoji taxu. Spíš můžeš
tomu, komu to třeba jasný úplně není, vysvětlit v procentech nebo v množství, jak je možný, že třeba CBE mají lokalizaci své hry, nebo můžou nabídnout svoji hru i v češtině, vzhledem k té velikosti, a na druhé straně gigant typu Ubisoftu nám ji teďka nabídnout nemůže, nebo to pro něj nedává smysl. No, zaprvé to může být otázka přímo na ně. Jo, jak na Ubisoft, tak na CBE. Ale ty domácí distributoři, ty to mají jednoduchý, nebo respektive domácí vývojáři, ty to mají jednoduchý v tom, že to je vlastně česká hra o českých reálí, která se ještě odehrává v Česku. A navíc je pochopitelně podstatně menší než nějaký Assassin's Creed. Takže to ty náklady na lokalizaci třeba? Fakt nejsou vůbec jako nějak obrovský. Jo. To prostě by to bylo... Oni se mě zeptali, jako já jsem udělal nějaký rozpočet. Oni, jo, hele, jdeme do toho. Už si říkali, že to jako přetáhnou to ze svýho, že kluci už v dobu. Si říkali, že to jim dává smysl, že tohle se jim vrátí. Jo, tady ta investice do toho, tak si říkali, jako proč ne, no. Na druhou stranu, ten Ubisoft, a to je naprosto klíčová fráze, jo, investice se vrátí. No a Ubisoft si prostě řekl, že ta investice se mu nejspíš nevrátí. Respektive si tím je asi poměrně dost jistý. Jak říkal Jirka, mohl by se třeba porovnat právě na základě těch procent, to je asi jako nejjednodušší, pokud to samozřejmě jsi schopný odhadnout nebo znáš tu odpověď, jak právě třeba velká je ta čeština pro 20 a něco hodinový horor nebo hororovou adventuru od českého studia a právě ta košatá hra jako Assassin's Creed Odyssey, který prostě taky může trvat desítky hodin a je taky mega obrovský. Tak to porovnání. Jo, tak já jsem si tohle teďka spočítal a já si myslím, že Someday You'll Return objevím textu dosahuje tak asi zhruba 7% Assassin's Creed Odyssey. Tak to je, myslím, docela jako první poměrně zajímavá informace, která určitě pro spoustu diváků, který jako na tenhle problém nahlížejí otevřenou hlavu, tak musí být docela klíčová. Souhlas. Další věc, která by mě zajímala, protože se hodně řeší ta velikost, bude Valhalla stejně velká, bude ještě větší nebo bude menší. Někdo dokonce předpovídá, že si myslí, že by třeba teoreticky mohla být menší, protože se bude odehrávat v oblastech, které budou řídce osedlené, ale to je zatím spíš spekulativní záležitost. Ty ale jsi schopen porovnat, jak velký bylo Origins a Odyssey ve smyslu toho rozsahu textového. Můžeš to, nebo vzpomíneš si, jak se to liší? Takhle, přesný počet slov vám jako říct nemůžu, ale díval jsem se na to a Odyssey bylo dobře, jako tak možná 2,5x větší. Ještě 2,5x větší. No, vemte si, že tady je jedna věc, která v tom udělala opravdu velký faktor. Totiž vy jste v Odyssey mohli poprvé si vybrat, jestli budete hrát za muže nebo za ženu. A to znamená, že si ty texty musí dublovat. Ne úplně všechny, pochopitelně, ale při tom překladu, kdykoliv jsme narazili na větu, která potřebovala ženskou variantu, v případě, že vyhrajete za chlapa, nebo že hlavní překlad byl za chlapa, tak ta ženská byla jakoby alternativní. Takže my jsme u každé té alternativní věty museli vytvořit tady tu alternativu. A to pochopitelně celou tu záležitost dost jako prodlouží. Jo, navíc byly tam dialogové možnosti, které v Origins nebyly. Jo. A dialogová možnost to je věc, která aniž by vlastně třeba natáhla délku té hry. Jasně, pro tebe jako jednotlivce. Skuteč, jo, jako na jeden průchod je vlastně ta hra třeba stejně dlouhá, což v případě tady těch dvou stejně není, protože Origins byl ještě nepoměrně větší. Jo, tak tady vlastně se díky dialogovým volbám přidává do toho spousta dalšího textu, který vy třeba neuvidíte na ten první průchod, protože vy v tom dialogu prostě místo ano, řeknete ne. A celý ten dialog vlastně skočíte, ten jeden, protože ho obejdete takhle. Jasně. Jenomže přeložit se musí oba. To znamená, že tím hrozně moc jako se natahuje ten objem textu, který je potřeba přeložit. Navíc v případě her ze série Assassin's Creed, zejména těch novějších dílů, to určitě nejsou jenom dialogy, ale jsou to ty obří databáze, jsou to popisy, interface a všechny tyhle věci, které předpokládám, že dneska netvoří nějakou malou část, ale možná je to dokonce větší část i než ty dialogy, nebo jak je to rozvrstvený. Těch dialogů je vždycky víc. Jo, je jich víc. Fakt, jo. Tyjo, tak to bych vlastně jako ty hry jsou ukecený, neskutečně. Jo, jasně, to nijak nespochybně, jenom jsem myslel, že veškeré ty omáčky, co je okolo, že třeba může být ještě větší množství. Můžeš ještě zase pro kontext jenom, jestli to teda lze říct, to já vlastně nevím, kolik lidí teda na tom pracovalo ve smyslu toho překládání. Já ještě ani se nebavím o tom testování, implementace, ta je prostě na straně Ubisoftu, jak to je sám říkal, ale jak velký byl ten tvůj tým a jak vám to teda trvalo dlouho? Tým na Assassin's Creed? Jasně, váš překladatelský tým na Assassin's Creed. Můj překladatelský tým na Assassin's Creed jsem byl já a korektor. OK. Jak dlouho vám to trvalo? Ten jeden překlad toho Assassina trvá asi možná
tři čtvrtě roku plus minus. Tam se to totiž těžko zase jako porovnává, protože každý Assassin má ještě DLCčka, který jsou obrovský. No a to je taky určitě důležité. A ty se pochopitelně překlady taky. Aniž bych já vlastně věděl, jo, poznal tu hranici, že teď jsme skončili jako hlavní hru a teď už překládáme DLCčka, jo. Občas někdy to poznám, někdy to nepoznám. Jo, takže já vlastně jako nevím, kolikrát, kde ta hranice je. Ale víte, že vyšlo vlastně Origins a Odyssey, myslím, že jsem to rok po sobě. Ano. A já jsem to Odyssey začal překládat zhruba a možná tak měsíc potom, co vyšlo Origins. Jo. A do toho jsem ještě překládal DLCčka k Origins. Dá se ještě do toho dělat něco jiného? Nebo to prostě byl tvůj full time v zásadě a už? No, musí se dělat něco jiného, protože za minulý rok jsem udělal, myslím, 19 herních lokalizací celkem. A jasně, některý jsou maličký, jo, některý jsou prostě střední a některý jsou velký a některý jsou obrovský, jo, já v tom rozdíl nedělám, já mám jenom seznam titulů. Ano. Jo, a prostě představte si to, že na jedné straně je, dejme tomu Assassin's Creed Odyssey, který má prostě jako tisíce normostrán, a na druhou stranu je třeba nějaká hříčka, já nevím, Mosaic, což jste vy tady, myslím, hrál, jsem viděl to video, že jo, a to jsem překládal taky a to mělo asi 5 normostran, že jo. No, takže ta totální nepoměr, ale v podstatě to mám tak, že jako ty velký překlady mě jakoby živějí, protože to je dlouhodobá práce, takže to mám prostě zajištěný příjem a já teďka, jak jsem na volný noze, tak prostě každý vydavatel nebo každá agentura, která mi dává dlouhodobý projekt, tak vlastně mi zajistí živobytí na delší dobu, což prostě každý volnonohář chce. Jasně. Na druhou stranu hříčku, jako je Mosaic nebo podobně, si třeba rád přeložím, ale mám to za odpoledne hotový a to mi pochopitelně nájem nezaplatí. Že jo? Takže ty dlouhý překlady mě živějí a ty menší mě baví. Jo? Neříkám, že ty velký mě taky nebavily, ale oni nesmí být zase už moc dlouhý. Jasně. Jo? Protože když už se to táhne tři čtvrtě roku, jo, a navíc třeba, a neříkám, že teďka případ zrovna Assassina, jo, ale když ten překlad není dobrý, nebo když ty texty nejsou dobrý, když to není dobře napsaný, když ten scénář jako není nic moc, ten příběh není nic moc, ty dialogy jsou vlastně pitomí, tak je to hrozně ubíjející. A vy od toho nemůžete odejít, protože jste podepsali tu smlouvu, logicky, jo, a musíte to prostě udělat, že jo. Pojďme se pustit teda do těch jako náročnějších otázek, do těch nepříjemných témat, které se v souvislosti s Valhalou skloňují. Lidi řeší. Vyplatí se to Ubisoftu, nebo se to nevyplatí? Spousta hráčů prostě nechce věřit třeba té matematice, nebo pochybují o tom, že nám Ubisoft, případně distributor, říká pravdu, nedává jim to smysl. Na druhé straně je tady argumentace, kdyby se to vyplácelo, tak to přece ty firmy dělají, nebyly by sami proti sobě. Případně se ta debata vede i o tom, jestli by si firma jako Ubisoft neměla ukousnout něco z toho svého koláče. Já bych začal trošku někde jinde. Pro tebe jako pro překladatele, pro člověka, který se v tom oboru pohybuje a spolupracuje nejen s Ubisoftem, nejen na této sérii, je jako těžký či lehký uvěřit tomu, že navzdory tomu, že doteď ty češtiny vycházely a možná to fungovalo finančně, že by to teďka jako fungovat přestalo právě v závislosti na tom, jak se Assassin's Creed prostě v těch posledních letech jako rozrůstá, že prostě najednou to, co z toho plyne, z těch příjmů, to navýšení těch prodejů na základě češtiny, nestačí pokrýt ty obrovský náklady, které jsou spojený nejen s tím překladem samotným, ale i s tou jeho implementací. No já si obávám, že si během tohohle rozhovoru jako hodně hráčů nepotěšíme a jako, že to vlastně budou, že asi zazní poměrně dost nepříjemných fakt a pravdu, ale pro mě to není vůbec těžký uvěřit, protože je to biznis a takhle to funguje. Jo. Vždycky žádná firma prostě nepodá něčeho, co je ztrátový. A teď dost jsem to naznačil vlastně už tím, když jsem řekl, že je obrovský rozdíl mezi Origins a Odyssey, protože tam došlo k masivnímu nárůstu těch textů z těch výše zmiňovaných důvodů. A navíc překlad ani zdaleka není ta jediná věc, která se platí. Jo, to dokonce prostě neznamená ani většinový jako náklad v celé té lokalizaci. Jo. Pak se případně ta hra musí ještě testovat. A teď si vemte, že když máte Origins, který prostě otestujete nějakým způsobem, prostě otestovat znamená, že vezmete celou tu hru, ten překlad do ní nasadíte, dostanete hratelnou verzi s tím překladem, hrajete ji a hlásíte vlastně všechno, co tam nesedí, v čem se překladatel třeba netrefil, protože během toho překladu my nemáme tu hru k dispozici, ta prostě není hotová, takže my sice, i když jsme s nima v kontaktu, s těma vývojářema, jo, což může fungovat, nemusí fungovat, tak je to překlad naslepo, prostě my to překládáme bez kontextu, my kolikrát fakt nevíme, co se děje. Někdy je to tam popsaný, ten kontext, někdy zase ne. Jo, to hrozně moc záleží na každém vydavateli a vývojáři, jak se o tohle postará, protože už jsem fakt zažil, že nám jenom hodili texty, nereagovali na nic a nebylo tam napsaný vůbec nic a já jsem ani nevěděl, kdo na koho mluví.
Jo? Takovej překlad se prostě fakt musí vzít a dát se do té hry a pak se na to vrhnou testeři a ty to hrajou a cokoliv, co tam nesedí, co se ještě dá opravit a přepsat, tak nahlásej a my to přepíšeme a klidně během toho testu se udělá několik stovek oprav. Sice třeba úplně maličkých, ale furt stovek a furt je potřeba to udělat. Takže si představte, že tímhle způsobem otestujete celý Origins. Což prostě jde, ta hra jako ta neměla žádný v podstatě, myslím, alternativní konce, prostě měl to příběh, který šel od A do Z. Jo, nebyly tam ani moc nějaký kličky, nějaký rozcestí, dialogový volby taky ne. Nemuseli se si volit v obou pohlaví, že jo, to všechno bylo, takže tahle hra se testovala relativně jednoduše. No a teďka tady máte Odyssey, který máte dialogový volby, takže vy zas musíte prostě projet všechny ty možnosti. Jasně. A na druhou stranu ještě volíte to pohlaví, takže musíte tu hru potom, to celé, co uděláte pro jedno pohlaví, musíte udělat i pro to druhý, abyste měli jistotu, že se všude na tu postavu mluví tím správným pohlavím, jo, gramaticky. Já vím, že tam pár věcí třeba uteklo, co jsem pak jako různě slýchal nebo v recenzích viděl, jo, což jako jde za těma testerama, ale je to tak strašně obrovský, že já se ani nedivím, že tam jako občas něco uteče. Jo. Navíc celá ta herní lokalizace vzniká víceméně tak chaoticky a je to tak strašně neskutečný, že když tam máte jako 2000 normostran případně, tak prostě někde se tam pár chyb prostě objeví. Jo. Je to, jako neříká se mi to lehce, protože ty chyby fakt nemám rád, ale udělat to bez chyby fakt není možný, protože to by nám boukla hlava. Ale stejně vám to vlastně hrozně moc natahuje délku toho testu a pochopitelně ho to prodražuje. Jo. A tohle všechno stojí hrozně moc peněz a ten počet hráčů, který si to tady v republice koupí, je konečnej. Jo, pochopitelně. To znamená, že se dá říct, že český plus, dejme tomu, slovenský trh, protože bratia Slováci jsou v tom s námi a jako vydavatelé to vědí. Vědí to, jo? Jako počítají jasně, s tím, to víte, že chápu, to vědí, že ten trh no, je jasně, prostě jednotný, no, okej. Okay. Jo, to prostě mají to od nás, mají to od distributorů, prostě dobře. Je to úplně jasný, jo? Oni moc dobře vědí, že distributor, který je zastupuje v ČR, je zastupuje úplně stejně v ČR a že ty trhy jsou spojený, naprosto jako nedílně. Jasně. Jo, no tak a když dáte dohromady všechno to, co vydělá tady ten trh, nebo tady ty dva trhy dohromady, a porovnáváte to s tou investicí, kterou Ubisoft jako, nebo jakýkoliv jiný vydavatel do té lokalizace musí dát a jemu to prostě nevyjde, no tak do toho nepůjde. To je naprosto normální obchodní rozhodnutí. Bohužel, jako já tím vůbec neháním, neobhajuji Ubisoft prostě, protože uvědomte si, že vlastně hráči tím, že nebude Valhalla v češtině, přišli vlastně o to, že si můžou třeba svoji oblíbenou hru užít tak jako, že jí budou rozumět, já naprosto chápu jejich rozhořčení. No, jedna věc je interpretovat ty fakta, jiná věc je prostě říkat, jasně, že jako to nechceme a tebe by ostatně nikdo neměl ani podezřívat z toho, že bojuješ proti češtině. No, právě, protože oni sice přišli jako hráči přišli o zábavu, ale já přišel o práci. Jo? No, a jak jsem říkal Ubisoft poslední, já jsem překládal snad 4 poslední hry od Ubisoftu, jako ne všechny, ale poslední 2 Assassiny a For Honor a Ghost Recon, ten Breakpoint, co byl teďka, tak tyhle 4 jsem překládal a Ubisoft byl jako v podstatě výborný klient, já jsem byl rád, že jsem dostal i tu zakázku. Protože Ubisoft dělal velký hry a ty, jak jsem říkal, jsou prostě pro volnonohaře jako výhra. A dělal prostě 1-2 ročně. Jo. Že v podstatě Ubisoft jako mě zásoboval jako prací a o tohle všechno jsem teďka úplně přišel. Čili nemáš důvod říkat. Čili já opravdu Ubisoft nemohu. Jako, ale když mi to řekli, že prostě Valhalla nebude v češtině, tak jsem jim pochopitelně jako psal. Oni ode mě znají ten názor, že prostě jako je to škoda všechno podobně. A tady už vznikají nějaký petice a na fóru Ubisoftu prostě už se strhla jako hrozná. Může k tomu mimochodem Ubisoft přihlídnout, nebo to podle tebe takhle nefunguje? No takhle, k němu se to dostane pochopitelně, ale já se obávám, nebo takhle obávám, já jsem si naprosto jistý, že Ubisoft z těch petic a z těch všech komentářů nevyčte vůbec něco, už by dávno nevěděl. Všechny ty argumenty bys už tu zvažoval, jo. Já jsem si, jak jste se o tom, jestli se to jako vyplatí nebo nevyplatí, já si právě myslím, že už u Odyssey se to dost možná nevyplatilo, jo. A proto si teda řekli, že už do toho nál nepůjdou, jo. Taky Ubisoft, jako je pravda, že loni se mu ten rok prej moc nepovedl, to, jako, to je jejich vyjádření, který vydali někdy v listopadu, po tom, co vyšel teda ten Breakpoint. Loni nebyl žádný nový Assassin's Creed a Assassin's Creed je jejich nejprodávanější značka. A když loni nebyl žádný Assassin's Creed, tak ten Breakpoint byl největší hra, kterou jako na loňský rok měli. Já jsem řekl, že Division 2, ale Breakpoint jasně, větší, když? Jasně. Jo, oni doufali, že bude větší, jo, že to prostě bude jako pecka. A nakonec se ukázalo, že to nebyla pecka. No a tak řekli, že prostě přehodnocujou jako svoji filozofii vydavatelskou a vývojářskou, no jo. A tohle je prostě jeden z výsledků. Jako. Jo. A takhle, netýká se to jenom nás, jo. Možná se to neprojeví ještě úplně u Valhaly,
Jo, ale já mám třeba jako zprávy o tom, že i další trhy, jo, třeba postupně, který měli titulky, už nebudou mít titulky. A trhy, který měli třeba dubbing, jo, tak třeba o ten dubbing přijdu a budu mít jenom titulky. Jasně, že prostě je to, jo, plošná, prostě plošná věc. Dělají to takhle, jo. Když se jim to nevyplatí, no tak, tak to prostě tak to prostě neudělají. Ještě jedna věc, která možná diváky zase napadla, která by vlastně jako mohla potvrdit víceméně ty slova o tom, že to rozhodnutí Ubisoftu přišlo třeba i z toho důvodu, že ty hry prostě bobtnají a jsou větší a větší. Můžeš teda jenom jako potvrdit, že ty předchozí tituly, to znamená ty, který si překládal předtím, nebo mezi tím, to znamená Breakpoint a ten For Honor, že jo, si zmiňoval, takže jako zapadají do toho, že jsou prostě obě menší, než bylo to Odyssey, o kterém už ty mluví, že se skoro nemuselo vyplatit. For Honor určitě, jenomže no, do For Honor se zase neustále dělají nějaký sezóny. Přídavky a sezóny a podobně. A všechno a to obsahuje texty. Spojený. Jo, jo. Jasně. Breakpoint byl zase na druhou stranu obrovský. Aha, jo. Tady prostě, když si chcem... Já chápu, že lidi jsou prostě z toho rozhořčený, no, jako to, naprosto, naprosto tomu rozumím. Nesouhlasím tak úplně moc se způsobem, jakým to dává najevo, to rozhořčení. To jako je bohužel místama celkem smutný, co jako píšu občas do nějakých komentářů nebo diskuzí. Jo, a jak prostě napadají, dejme tomu, novináři, kteří o tom píšou. Jo, například jsem čet Jirkův článek, který vyšel někdy snad o víkendu. Jo, vlastně ten komentář, to byl, si myslíš. No, a to byl prostě, mně se líbilo, že to byl jako klidnej, dokonce smířlivý a střízlivý pohled na věc. Já jsem byl hrozně rád, že jsi to takhle napsal. A stejně si to hrozně schytal. No, já jsem myslel, jako, že je to jako tak komentář vždycky jako lidi nějak polarizuje a zároveň samozřejmě tím prostupuje nějaký tvůj názor. Od toho je to ostatně komentář, takže jsi připravený přijmout nějakou kritiku nebo opačný názor. Spíš na tom mrzelo, že část lidí to vůbec nečetla, ale že část lidí v tom vůbec neviděla tu moji snahu to jako popsat tak nezaujatě, alespoň do určitý míry, jak jsem toho jako jednotlivec a člověk schopen. A spousta lidí se vůči tomu vymezilo tak, že to bylo protihráčský. Došly mi prostě ohlasy, i když většinou ne třeba přímo u nás na webu, ale jinými kanály, že jsem jako proti hrám, že jsem proti Čechům, že jsem, že ať se odstěhuju do Ameriky, no, že nenávidím Assassin's Creed, že prostě jsem šprd, že se bojím, aby mi Ubisoft tu hru dal na recenzi. Samozřejmě, že jsem uplacený, což všechno bylo úplně mimo a nepomohlo to rozptýlit tyhle ty obavy nebo tyhle ty pochyby stran mýho jako názoru, ani to, že ten článek začínal i končil tím, že Assassina a jiný hry vždycky samozřejmě hrajou v češtině a vždycky sahám po české verzi. Jasně, a to jsi mi celkem nahrál, protože ty lidi chtějí na někoho ukazovat prstem, protože prostě chtějí jako říct, že někde je ta vina, někdo za to může. A zatímco je pravda, že ten český trh, vlastně teď zase spousta lidí jako bude asi prskat, ale ten český trh prostě je malej. No. Já můžu doplnit jenom, jestli jako do toho můžu vstoupit. To jsou informace, které shromažďuje Newzoo, agentura, kterou tady mi často docela zmiňujeme, protože se věnuje i těm herním věcem, nejenom. A je to za loňský rok, není to za letošní, ten samozřejmě ještě není dokončený, ale v loňském roce tržby z prodeje videoher v České republice dosáhly na 157 milionů dolarů. Tržby na Slovensku byly 81 milionů dolarů, dohromady tedy nějakých 240 milionů dolarů, čímž Česká republika tu velikostí toho trhu se staví někde na úrovně Chile, Jižní Afriky, Finska, jo, je vlastně menším trhem než trhem v Egyptě, pokud teda budeme posuzovat jenom ty prodeje. A odsud právě pramení ten důvod, proč třeba se to Ubisoftu nevyplatí, protože ten trh je malej. A často se zmiňuje třeba, co Polsko. Polsko je obrovská země v porovnání s námi. Tam se utržilo z prodeje videoher 541 milionů, takže víc než dvojnásobek v tom kombinovaném trhu československým. Taky hlavně, nejde jenom o počet obyvatel, ale o ty reální prodeje, to kupní sílu, tu ochotu utrácet. A jenom ještě pro zajímavost Německo, který je nám jako blízko ve smyslu samozřejmě jako geografickým. Německo je jako obrovský trh, tam se prostě utržilo jako necelých 5 miliard dolarů za videohry, za prodej videoher, jo. Takže prostě to je ten důvod, proč to je němčina, jo. A jasně profitují z toho malý země, který umí německy nebo mluví německy, jo, nebo no, ale kdyby jako, ty malé jako země nebyly, tak ta němčina samotná si na to prostě viděla. Ano, tak. Jo, a my si na to bohužel nevyděláme. Tak. Tak hry nejsou v angličtině a v němčině jenom kvůli tomu, že by někdo chtěl vystříct Němcům nebo Američanům, ale kvůli tomu, že to jsou ty podobně jako francouzština nebo španělština ze světových jazyků, a když to dáš do toho jazyku, tak máš pravděpodobnost, že to bude hrát mnohem víc lidí po světě, nejen lidi z té země, jasně, kterou si s tím primárně spojuješ. Ona je, jako slyšel jsem spoustu argumentů, protože to začalo už nějak asi 2 týdny zpátky, když jsem napsal na Twitter jako nějaké věci a spustilo to poměrně velkou debatu. A bohužel musím říct, že nekolikrát ta debata byla jako úspěšná, protože jsem měl pocit, že lidi, kteří tam jako se pokoušeli nějak argumentovat, tak občas
to jako nějak snad nepochopili nebo argumentovali něčím jiným nebo srovnávali jabka s hruškama. Když chceme něco srovnávat, tak vemte si, že třeba my ČR, nás je jako nějakých 10 milionů, jo, obyvatel, plus Slovensko do toho pět dalších, dejme tomu. A Polsko, tam je nějakých 40 milionů, dejme tomu, jo. A to znamená, že teoreticky Polsko je čtyřikrát větší trh než my. Hmm. Na druhou stranu, her se tam prodá 10x víc než my, jo, než u nás. A to je obrovský nepoměr. Vemte si, že on vůbec nemá cenu porovnávat velikost zemí, protože to je úplně jedno. Porovnává se jenom velikost platících hráčů. Jo. A bohužel v Polsku jich je podstatně víc, jo, a než u nás. U nás furt se u nás ještě ty hry jako stahují piráti, což se na tom hrozně podepisuje. Jo. Furt to tady prostě je. To tak jako, je to tak. No. Já jsem viděl i na tom internetu spoustu různých argumentů, jako co by se s tím jako případně dalo dělat, nebo kdo jako za to, dejme tomu, může. Jo. Jako jak s tím bojovat? Ve stylu třeba, přesně, jako, co udělat pro příště? Takhle. Koupit si to, nekoupit? Prostě. Jasně, no. No, jednou z toho možností jsou pochopitelně ty petice, a vznikla petice za překlad Valhaly, že jo, která půjde do Ubisoftu, nebo už tam možná šla, dokud, když udělali na 5000 podpisů, myslím. Já jsem se na tu petici podíval. Takhle, těch 5000 podpisů, co mají, myslím, dneska? Já nevím, já myslím, že možná ještě v tuhle chvíli, ve čtvrtek odpoledne, myslím, těch 5000 ještě nebylo, ale nevím, jo? Já taky nevím, ale myslím si, že plus minus kolem 5000 to jako bylo za týden, nebo za asi 5 dní. Je to zoufale málo, bohužel, je to fakt zoufale málo. I kdyby si fakt každý z těch signatářů koupil tu hru za plnou cenu, tak to furt nestačí. Je to paradoxně možná ten důkaz, i když tím nechci tu petici zpochybňovat, ale to, o čem jsme se bavili, že tohle je třeba potenciální lidi, kteří třeba by si to nekoupili, a to ani nevíme s jistotou, protože řada z těch lidí si to koupit může, i přesto, že to bude v angličtině, pokud tý angličtině nebo jinému světovému jazyku rozumí, ale ukazuje to na to, kolik lidí teda je ochotných něco pro to udělat či neudělat. A z toho, co říkáš, mi vyplývá, že tenhle ten počet by nestačil zřejmě na pokrytí těch nákladů. Teda no ten by vůbec nestačil, protože to je prostě, bohužel, jako já vím, že se to zase nebude jako líbit lidem, ale bohužel to je holej fakt a že to je prostě hrozně málo. Vemte si, že série Assassin's Creed se prodalo do dneška nějakých 140 milionů kusů. Jo, a bylo 8 velkých hlavních dílů, plus nějaký odnože, že jo, byl to nějaký Chronicles a nějaký Rogue, že jo, a podobně. Ale jeme tomu 8 hlavních dílů a každý z nich se prodává líp a líp. Jo, tak se dá říct, že ty poslední se prodávaly třeba jako někde mezi 10 a 15 milionama kusů. Tím lidi mimochodem často argumentují, mě lidi napsali, hele, Ubisoft sám řekl, že prostě Odyssey bylo nejprodávanější, ano. Tak jak to, že jako teď najednou by se jim to nevyplatilo, ty už si to taky naťuk, nikdo vlastně, ale nevíme, jestli se jim to u Odyssey vyplatilo, no jasně, protože to, že bylo nejprodávanější po světě, neznamená asi, že u nás. Přesně tak, protože jestli se potom u nás prodá třeba jako, u nás se těch her prodá fakt jako méně, než si lidi asi myslí, ale to se prostě prodává v rámci jako nižších tisíců kusů. Jo. To je právě jsme, to podstatné. Když jsme u nějakých jako jo, velkých titulů, tak těch se třeba prodá jako víc. Jo. A když já nevím, prostě Zaklínač, který musel být mnohem větší, GTAčko, prostě Red Dead Redemption a podobně, jasně, tak to vlastně to jako vystřelí víc pochopitelně. Ale o těch jednotkách tisících se obecně mluví. Já si myslím, že to v této diskuzi musí zaznít, když je to trochu jako zákulisní. Tak to furt nestačí. A oproti nějakým 15 milionům prostě po světě je těch 10 tisíc kusů bohužel zoufale málo. Jo, já se fakt jako Ubisoftu, aniž bych se nějak chtěl zastávat, protože fakt tomu nemám důvod, tak nechci se ho zastávat, ale prostě já mu naprosto rozumím. Jo. A to, že lidi budou na internetu vykřikovat, že Ubisoft nemá právo nedělat češtinu, Ubisoft má bohužel 100% právo dělat češtinu, protože to jsou jeho peníze. Jo. Vemte si takový grafický znásilnění. Jo. Vy, představte si, že vydáte hru bez českého překladu. To znamená náklady na lokalizaci nula. Jo? A prodáte ji stejně několik kusů, protože i hry bez češtiny se u nás pohodě prodávají. GTAčko nemělo češtinu a prodávalo se jak víno. Red Dead, jo? To samý. Takže tohle to vlastně získáte z toho našeho trhu. A teď je pravda, že přeložený hry se prodává víc. Jo? Ale přesně, kolik je to? O 10% víc, dvakrát víc? A teďka si tak dejme tomu, že přeložíte tu hru, to znamená, že stoupnou vám prostě prodeje, ale vzrostou vám náklady. Jasně. A když je ta hra tak obrovská, že tam je prostě těch textů tak moc, tak to všechno, překlad, korektura, management, ten tester, jo, a všechny tyhle věci, co se musí zaplatit, a to furt ještě není všechno, tak jsme tady někde nahoře. Z tohohle českého je tady konečný počet hráčů, takže máme prostě tyhle ty tržby. A tohle celý mezi těma je čistá ztráta. Proč by do toho pochopitelně někdo šel? Jasně, no. Další věc je, že musí se zaplatit certifikace u Microsoftu a Sony.
jo, když ho chcete vydat na konzole. To je totiž důležitá věc. Jak jsem říkal, že tady se ten trh hrozně pozměnil za poslední tu dobu. Dřív tady totiž lokalizace tahlo víceméně PCčko. Jo? Konzole se tady moc neprodávaly, PCčko tady se prodávalo vlastně přes 90% bylo na PCčko. A spousta titulů, které na PCčko češtinu měli, tak na konzolích prostě tu češtinu neměli. Konec konců Assassin na začátku v češtině na konzolích nebyly na PCčko. A proto se lidi ptali, jak je to možné, když už ta hra jednou přeložená je, že to teda vyjde na PCčko a na konzole ten překlad není. Jo, teď je tam jenom ten ovladač a pár čudlíků. Jenomže to je taky tím, že každá hra, která chce vyjít na konzolích v nějaký lokalizované mutaci, tak každá lokalizovaná mutace musí projít u Sony a u Microsoftu certifikací. Jasně. To znamená, že oni na to mají nějaký svoje testery, který testují celou tu hru, jestli odpovídá některým standardům a jestli prostě je tam terminologie, která je naprosto nedotknutelná. A tohle všechno musí ten vydavatel, nebo někdo to musí zaplatit a tohle klidně vyjde na několik tisíc euro. To je prostě šílená částka. To znamená, že vy když víte, že na PC se vám to vyplatí, tak to uděláte na PC a pak si říkáte, jenomže těch konzolí se tady neprodá tolik, jasně, tak to tam dělat nebudem. Tohle se změnilo, ty konzole u nás jako šly hodně nahoru, respektive PlayStation šel nahoru, Xbox se u nás nefrčí zrovna moc, tak tohle šlo nahoru a proto se začalo mnohem víc lokalizovat na konzole a dokonce i tomu Ubisoftu jako se to vyplatilo, takže dával i tu češtinu i na ty konzole. Jo, a teď už jsme zase v takové blbý fázi, že to PCčko u nás poměrně hodně klesá. Jasně, no. Ty konzole zase stoupají. Jo, a ty zase přijdou nový konzole a teď ta Valhalla má vyjít prostě na PCčko a na starý i na nový konzole. A vlastně za všechno by se muselo jako platit ta certifikace. Takže to je zase další jako obrovská, ale fakt obrovská částka, kterou už se tomu Ubisoftu asi nechce dávat. Spoustu lidí by mohlo namítnout, že prostě pokud to je takhle a hry rostou a čeština prostě u Odyssey byla a taky Sony překládá svoje hry a že těch her, že jo, v češtině vyšlo od Sony, vyšlo a týhle z té generace poměrně hodně, tak proč to teda dělají? Proč už to jako dávno nepřestali dělat? A to je právě... To je jedna věc, na kterou se taky nikdo nezamyslel. Tak. Sony, jo. No. Protože Sony si to vydává jenom u sebe případně, protože jsou kolikrát exkluzivky. Ano. Sony samo sobě nemusí platit certifikaci. Ano. A u Microsoftu to neplatí, protože na Microsoft to nevydává. Já myslím, že by stranou neměl zůstat ta skutečnost, že prostě... Je to pro ně reklama. Je to pro ně reklama, je to pro ně dobrý PR. No, jo? To samozřejmě takže taky. Samozřejmě, že tím investují do toho systému. Přesně, ale jim se jako snížejí vlastně ty náklady. Jo? Jasně, taky. No. Tady ta věc bude dolů, takže prostě sníží se náklady, takže si jim to vyplatí, proto to dělají. Třeba, jasně. No. Ale jo. Já myslím, že tohle je takový jako univerzální, jo? Že prostě ve světě, ve kterém žijeme, pokud teda se bavíme o svobodných zemích a prostě o jako tržním kapitalismu a tak dále, tak prostě nic není zadarmo. Všechno něco stojí. A jako veškeré nabídky, veškeré jako věci, které nějaký společnosti někomu jako dávají, tak je prostě nedávají zadarmo. A nebo to nedělají, kdyby se jim to nevyplatilo. No, jo, jako v biznesu být mecenášem, prostě jako bezbřehým, bez nějakého plánu, bez nějakého to, tak to by nedělal někdo, protože to prostě jako zákonitě musí takováhle společnost skončit. Já prostě... mám i konkrétní příklad, já si třeba nemyslím, že čeština u Concrete Genie je výsledkem nějakého mecenářství české pobočky Sony a tím je nijak neskazují, naopak jsem velkým fanouškem toho, co dělají, byli mi za to vděčil, myslím, že si v Sony přesně někdo správně uvědomil, že to je další hra, která jim pomůže budovat image, protože exkluzivní hra a že je to hra, která je určená kromě jiného i dětem, tudíž by byla v angličtině zase jako obtížnějc prodejná té potenciální cílové skupině, když by tu češtinu nenabídla, že to jako ty věci vždycky dohromady nějak dávají roli a když někdo říká, vy na to koukáte jenom skrz matiku, skrz čísla, vy to žerete těm vydavatelem, těm firmám, tak já spíš říkám, no a co mě nutí pochybovat, proč bych měl vidět zatím nějaký jako čáry máry, černý vůdu, proč bych je měl podezřívat z nějakého nekalýho jednání, když jediný, o co těm firmám jde, Jsou ty peníze. A pokud by měli pocit, že si je tady vydělají, no tak nebo mají ten pocit, že si je můžou vydělat, tak si je vždycky budou chtít vydělat, že jo? Teď to jako by byli sami proti sobě. To má spočítaný, ten naprosto přesně ví, kolik kusů, jako do jednotek kusů se prodá, když tady vezme krabičky a vezme hry z digitálních distribucí, které jsou koupené z našeho území, že jo? Tak tohle všechno ví, jo? Takže on si moc dobře spočítá, kolik jako vydělá na českém trhu. Jasně. Jo? Další věc je, že spousta lidí, no, takhle. Spousta. Je to relativní. Jo. Určitá skupina lidí si koupí tu hru na českém trhu, ale hrají v angličtině, na což má prostě svatý právo. No, určitě. Jo. A tyhle ty informace mají Ubisoft taky. Protože to je jednoduchá položka v nastavení a jako vaše nastavení se posílá prostě vydavatelům, jo, aby věděli prostě, jak na tom hrajete, prostě jaký máte třeba grafický nastavení, aby věděli, pro co se ještě se vyplatí jako vyvíjet, pro co ještě ne, tak tohle by se jako ví taky.
Jo, tak když si, takže tady, když i vezmeme ten počet kusů, co se u nás prodá, tak vlastně ve skutečnosti těch hráčů, co to hrajou v češtině, je ještě vlastně o něco míň. Bohužel. A tohle Ubisoft taky ví, protože Ubisoft naprosto přesně ví, jak velký procento těch lidí to hraje v angličtině, jak velký to hraje v češtině. Jo, a to je bohužel další věc, která prostě jde proti nám. Jo, to samý potom ještě... Někde jsem viděl, že prostě že za tohle jako můžou hráči, nebo takhle, že to málo kupujou, jako no, hráč, který si to kupuje, jako už proto víceméně víc udělat nemůže. Nejvíc jsou na tom prostě fakt bytí poctiví lidi, co si to poctivě kupujou a pokud možno ještě za plnou cenu. Jo, ty si tu češtinu fakt jako zasloužej, ty prostě dostávali a bohužel ty jsou na tom bytí nejvíc. Jo. A my máme prostě tu smůlu v tom, že jsme se narodili do malého trhu. Jo, já jsem se taky od jak živa, od té doby, co jsem v tomhle oboru, tak si říkám, že dělám úplně skvostnou práci, ale ve špatné zemi. Jo, protože my furt jsme jako na tom blbým pomezí té západní a východní jako Evropy a je to tady hrozně moc znát. Jo. A u nás se pohledem těch západních firm zajímá. No jasně, jo, protože ty na nás fakt koukají jako na východní a bohužel jako ekonomicky vzato to tak nějak pomalu i je. Jo, a podle toho vědí, že ta tržní síla našeho trhu je taková. No a když ty náklady prostě na tu lokalizaci máme tak strašně někde vysoko, no tak se to prostě nevyplatí, tak to prostě neudělají. Ale pak máme ještě další věc. Můžeme si podívat klidně i na naše herní média. Jo. Protože když vyjde nějaká hra s překladem, tak si po mně potom ty vydavatelé nebo ty agentury chtějí, abych sledoval recenze a psal jim prostě, jak se píše o tom překladu, aby měli jako nějakou zpětnou vazbu. Protože vlastně jak oni se mají jako jinak dozvědět. Jo? Ubisoft konkrétně, Ubisoft to má třeba nějaké svoje interní věci a pak mi chodí jako nějaký procentuální vyjádření toho, jak prostě ten překlad jako byl dobrý. Jo, a pak má ještě, dejme tomu, dotazníky, co vlastně posílám všem registrovaným hráčům, co si tu hru koupí třeba na Uplay, nebo co jí mají registrované na Uplay. A ale i takhle občas si třeba napíšu a říkají, hele, vyšla tady ta hra, projdi český recenze, jo, a pošli nám prostě, jak se píše o tom českém překladu. Jo, aby prostě, aby jako viděli, že jak se v recenzích prostě ten překlad chválí nebo haní. Jo, a tady je velký problém, že stane se, že já najdu třeba 15 recenzí a třeba jenom 5 se o tom překladu byť jenom zmiňuje. Jo, a to vlastně tomu Ubisoftu taky dává velký signál, že prostě dokonce lidi... ani média se o to jako nezajímají. Na druhou stranu zase to můžou chápat jako nějakou jako samozřejmost, což v tom vybudování toho jako vztahu mezi tím zákazníkem a dodávání té české lokalizace vlastně může taky znít docela dobře. Ty jsi řekl klíčový slovo samozřejmost a to si myslím, že je hrozně důležitý téma. Jo, já chápu, říkám, pokud jde konkrétně standard, o Assassin's Creed, to líp, jako, jo, to máš to samý, jasně, ale pokud, no. Pokud jde o Assassin's Creed, tak prostě tohle už měl být 9. velký díl v řadě a všechny dosavadní byly přeložený. Jo, a jo, asi jo. Myslím si, že jako ty hlavní rozhodně, ty hlavní prostě měly všechny češtinu. Ne, všechny byly na konzolích, jak jsme se o tom bavili, ne všechny ale... teda v češtině ne na konzolích, ale přesně, ale jo, prostě... já mám pocit, že už ta jednička asi nějaký překlad měla. Ale jednička měla dokonce český dubbing. No, tak tím spíš. Ježiš, aha, jo. To je věc prostě, jednička měla dokonce český dubbing. Aha. No a jelikož lidi už se na to zvykli, tak to prostě chápají, jako že to teda, že o to větší to pro mě byl šok, že to najednou není. Jasně. Jo, a teďka si vemte, že ty české lokalizace absolutně vůbec nejsou žádná samozřejmost. Já jsem tady jako už od té doby, do tohohle toho oboru já jsem přišel v roce 2008, když jsem nastoupil do české pobočky CD Projektu a už tehdy se lokalizoval fakt ve velkým. Ten český CD Projekt, který lokalizoval přes 90% svého portfolia. Jo. Tehdy to byla jakoby samozřejmost. Od té doby to šlo poměrně dost dolů. Vemte si, že Zaklínač, který vyšel 2007, měl i dubbing, že jo. Zaklínač druhý už neměl dubbing. Jasně, že jsme si tehdy vyslechli strašně moc jako nářků, jak to, že teda neměl dubbing, že jo, ta dvojka, když prostě jednička měla a jak je to možný. Ale vemte si, že někdy kolem 2009-10 byla, že jo, krize, takže prostě peněz bylo všeobecně míň, jo. A lokalizací všeobecně ubylo, jo. Oni ty lokalizace vůbec jako přichází ve vlnách. No a teďka prostě jsme ve vlně, kde to jako se šipu. Ono to kopíruje celkem i ekonomickou situaci. Stop. Taky se furt jako říká, že krize za rohem, že jo. A někdo prostě tohle rozhodnutí udělá ještě předtím jako i preventivně, aby do toho potom nezahučil o to větší peníze. A někdo ho udělá prostě až jako později, když už se to jako celý veze dolů. To, že Ubisoft teďka se rozhodl, že nebude překládat, jako taky to není definitivní, jo. On se k tomu za pár let třeba zase může vrátit.
Jo, jako nic není jako definitivní, jako jo. Ale není to, tohle není celý jenom o Ubisoftu, to se týká i dalších studií. Já třeba dělám teďka na jedné hře, nemůžu říct na jaký, ale je to docela jako velká hra, bych řekl. A tam se mi taky na začátku projektu ozvali, jak říkali, tak do té češtiny nakonec půjdem, ale jako bylo to teda jen tak, jo. Že prostě vedení říkalo, no, jako zvažovalo, a přesně, jo. Kolik to asi tak bude stát, měli nějaký rozpočet a kolik na tom asi tak vyděláme. A je to jakoby tak jako trochu šulnul a no, uvidíme, no. A bylo to vyloženě těsný. Jasně, no. To paradoxně pak můžem kvůli tomu přijít o ty velké hry, u kterých lidi právě říkají, tady bych tu češtinu potřeboval spíš než nevím, u FIFA nebo u závodní hry. Jenže no, tím se vracíme zpátky na začátek, takže ačkoliv se všichni shodneme na tom, že bylo boží hrát celou trilogii Mass Effect třeba v češtině i na konzolích a já nevím co všechno. A ano, tam by to spousta lidí ocenila, tak stejně si dostal v češtině prostě mnohem menší titul, titul, ve kterém bys to možná nepotřeboval, titul, kde se ten překlad zdánlivě zdá být jako říct nepotřebný, ale že ho nevyužije tolik lidí naplno, jenže tam možná ta čeština taky stála zlomek té ceny. A to je přesně ono, jo. Když se vrátíme tady k téhle analogii, tak vezmeme si tohleto samý u malého nebo středního studia. Jo? Když to vydá bez překladu, tak prostě náklady 0 bodu. A prodeje prostě někde u země, protože je to malá hra, nikdo se jako moc o ní neví a podobně. Yes. A když se to přeloží, tak dejme tomu, že se to zase zvedne ty prodeje třeba dvakrát, třikrát. To znamená, jsme někde tady. Jo? A ty náklady na lokalizaci, jelikož ta hra malá, tak jsou někde tady. Takže a tohle celý no, je naopak zisk. Jako tady to byla obrovská ztráta, tak tohle je obrovský zisk. Tak proč by do toho nešli? No, to znamená, že dá se čekat, že teďka bude víc malých a středních her v češtině, takže jako to půjde furt jako dál. A ty velký, bohužel ne. V tomhle tom si teda bohužel musí i ten třeba Ubisoft sáhnout do svědomí, protože on vlastně do té hry cpe víc a víc textů. Jo. A teď proč? Vemte si, tohle asi třeba sami zodpovědi sami hráči. Jo. Vemte si, že nikdy nebývalo zvykem, aby v těch hrách bylo tolik textů. Teďka v těch hrách máte i u každého, jak sbíráte vybavení, jdeme to nějaká RPGčko že, a podobně, a sbíráte vybavení, sbíráte meče a nebo bušky, tričky a podobně. A u každého z nich máte nejenom jako název, což budíš, se musí přeložit prostě několik set až tisíc názvů tady těch položek. Ale najednou u každého z nich máte ještě jako nějaký popisek, který třeba jednu, dvě věty, jo, nebo tři věty. A to je hrozně moc, pokud tam těch položek máte prostě třeba 500, což úplně v pohodě máte. No jasně. Opravdu potřebujeme ke každý fusce, co najdem na zemi, jako popisek k tomu, kde se ta vzal a jaký má ta fuska příběh. Přesně. Ať si tohle to řeknou hráči sami, jestli tohle to vlastně čtou nebo nečtou. Protože my si třeba s korektorem jako říkáme, když děláme tyhle ty věci a pokud je tam 500, že jo, krát dvě věty, dejme tomu, jo, tak to je tisíc vět a než se přeloží tisíc vět, tak to fakt nějakou dobu trvá. Jasně. Jo, a když prostě překládáte prostě už 90. meč nebo prostě s tou košily, tak si říkáte, čte tohle vůbec nikdo? Možná ten, kdo toho vytváří v tom originálu, tak toho to netrápí a více nad tím zamýšlí právě ty, kdo to mají překládat. A možná by ti i hráči potvrdili, že třeba zdaleka ne každý všechny tyhle ty věci čte, jako to konec konců neplatí o hráku obecně, ale i na tom asasínovi. Tímhle se přesně zvedají náklady na tu lokalizaci, protože každý slovo se musí zaplatit. Aniž by se zvedala cena té hry, to znamená, že vlastně ten vydavatel, který tohle dělá, si sám vlastně snižuje ten svůj zisk, což potažmo může přijít až do té ztráty. Já si myslím, že přesně tohle se stalo tady. Já ti položím otázku, která samozřejmě asi jako nebudu mít úplně jednoznačnou odpověď, možná žádnou odpověď, ale ještě než tak učím, tak já bych jenom chtěl říct, mířím k tomu, co s tím můžou udělat hráči, jo, u nás v České republice, protože tady už několikrát padlo petice, padly tady i nějaký jako komentáře, které se prostě objevily, ať už třeba pod Jirkovým článkem, nebo já nevím, pod mýma tweetama nějakýma, nebo obecně prostě v nějaké diskuzi. V první řadě já bych chtěl říct jednu věc, jo. Jako mně přijde, že hráči, kteří na to emotivně reagují a ty emoce jsou na místě, prostě jsou zklamaný, tak často jako dle mýho jako přehlížejí tyhle ty objektivní fakta, to znamená, že je to biznis, je to prostě jako chladně řečeno, ale není to nijak emotivně zabarvený, ani vůči hráčům, ani jako nestraníme. No, biznis může prostě dát i pro náš prospěch fungovat. Přesně tak, ne? Takže jako, je to jako biznisový rozhodnutí. A teď jako já jsem třeba naznačoval, že bude jako jednodušší pro všechny,
Když tohle prostě akceptujou. To není prohra, to je prostě jenom akceptace toho, že takhle funguje ten trh. Jenomže já nechci, já byl bych velice jako nerád a vlastně je mi to líto, že spoustu lidí to vysvětluje tak, že právě jako, proti tomu. Jsem proti peticím. Jo? Jako, tak co má jako říct? Ne, petice. Petice jako má svobodný právo založit a podepsat každý, stejně jako má každý svatý právo prostě si tu hru nekoupit, když třeba samozřejmě. To češtinu nemá, protože neumí anglicky. A to je zcela jako, jako legitimní. I tady by se dalo říct, že prostě ani já, ani Jirka vlastně jako jsme nikdy neřekli a ani to myslím jako nemáme v hlavách nemoc takového, že prostě jako by se lidi měli naučit anglicky, by si vůbec jako užili. Ne, takový to argument jsme nikdy nepoužili. Tohle je prostě věc, která je úplně mimo, jo? Já to vždycky prostě stáčím na tom mýho tátu, protože prostě on jako taky občas něco hraje, čte hodně knížek, fantasy, sci-fi, ty vychází jak na běžícím pásu. Ale i kdyby sérií, všichni tady mluvili světovým jazykem, tak je to, mají jako je to pohodlnější využít mateřštinu. Ale je to jako prostě vysokoškolský vzdělaný člověk, doktor, jemu prostě 57 a anglicky prostě neumí. A to neznamená, že lempl, jo, prostě neumí anglicky, to jsou prostě lidi, kteří, a to já chápu, to já respektuju, ale jediný, co mě vlastně jako vadí, je ta jako neracionalita některých těch komentářů, který jako vyzývají prostě jako přestaňte si kupovat hry od Ubisoftu. A to si myslím, že jako tomu nepomůže. Někdo opravdu jako říká, teď máme právo si ty hry ukradnout, protože Ubisoft na nás jako hodil bobek, a teď jako my nemáme tu češtinu a proto prostě už jako vůbec žádný respekt, takže jako krásně. No to protože někdo zaměňuje svý přání mě jako za ty objektivní skutečnosti, že jo? Já to chci, jako mrzí, ale není to tež. Přesně, mě jako mrzí tenhle přístup, který jako je jako takhle agresivní, jo? A vlastně to není vůbec na místě. Přesto, ta moje otázka zněla, jo. Můžou s tím hráči podle tebe něco dělat? No, jako něco, co možností, jako těch možností jsem v těch diskuzích viděl taky jako řadu a nad každou jsem se zamyslel. Schválně, jestli tady jako všechny dokážeme probrat. A za prvý bych teda jako chtěl říct, že hrozně moc souhlasím s tím, co si právě teďka řekl. A byl bych rád, že jako to, co s tím hráči můžou dělat, je nenadávat a prostě nerozpoutávat v diskuzích jako nějaký šílený urážky a podobně. To fakt není na místě, protože to je prostě blbost. Jako říkám opět, chápu jejich rozhořčení naprosto a já sám nesouhlasím s tím, že někdo jako já bych fakt překládal úplně všechno. Já bych třeba zase jako hrál vlastně všechno s tou češtinou, jo, nebo prostě no. Protože to je pohodlný, ne protože no, neumím anglicky, jo. Ale tohle prostě fakt to nemá žádný význam prostě někomu nadávat nebo něco. To samý, když někdo přijde do té diskuze a takový lidi se objeví se 100% pravděpodobností pod nějakým článkem, kde se oznámí, že nějaká hra nebude mít český překlad. Tak tam vždycky přijde někdo, kdo říká, já to nepotřebuju, já hraju v angličtině, já jsem vykrytej a podobně. Gratulujem, posíláme klíčenku, jo, gratulujem ke zvládnutí poměrně primitivního jazyka, který je poměrně fakt jednoduchý na naučení. Jo, ale do té debaty fakt vůbec ničím nepřispíváte. Jo, to samý, ať no to jsou ty polarizující, že z obou stran to vlastně jenom jako zapříčinuje ty výbuchy, jako že to, že vy umíte anglicky, je fakt nikomu nezajímá. No ale tohle to právě tak, pak vytrigruje ty lidi, kteří to potřebují, pokud tam potom někdo přijde to takhle vidí proti. Učte se anglicky, prostě jasně ono se říká, že dneska umět anglicky je prostě pitomý. Na druhou stranu nikdo nemá povinnost umět anglicky. Jasně, když umí anglicky nebo když umí nějaký další jazyk, tak si zpřístupně víc možností, který svět nabízí, pokud se prostě, neříkám aktivně rozhodne, ale prostě někdo na to fakt nemá buňky prostě, jo, opravdu existují lidi, co se... Jenom čas? To taky, ale jasně, ono se tady už dávno učí angličtina prostě od prvního stupně, dejme tomu, jo, ale to fakt neznamená, že by každý měl buňky na to naučit se prostě cizí jazyk. To někdo fakt nedokáže, jo. Hele, a taky umět anglicky, že jo. Přesně jako tak, umět prostě říct pár vět a jako porozumět něco jiného, jako rozumět prostě košatým rozhovorům, složitým. No jasně, číst si knížku, koukat na prostě věci v původním znění. Můžete se v pohodě dívat na film prostě s anglickýma titulkama, to je úplně jedna věc, ale druhá věc je ty hry, jo. Když vezmeme nějaký, já nevím, Doom nebo Mortal Kombat nebo nějaký auta, tak tam fakt češtinu nepotřebujete, jo. No a tam to i často lidi říkají, že jo, jako já spoustu her v pohodě hraju v angličtině, ale tuhle hru bych potřeboval právě v češtině. A jenomže, vejme tomu třeba nějaký Zaklínač nebo nějaký Assassin, co už fakt hraničejí s nějakým jako literárním dílem. No jasně. A navíc, pokud vy se tam ještě máte rozhodovat, jo, a nějak řídit prostě osud toho příběhu a těch postav, tak jasný, že na takovouhle úroveň angličtiny už třeba každý fakt nedosáhne, jo. Protože občas tam rozhodují jako jemný niance a musíte prostě umět fráze a podobně a není to tak, že prostě řeknete, ježiš, teď jsem to nechytil, řekněte mi to ještě jednou, jako já nevím, co mám dělat. Jasně, ještě se ideálně odsejpá čas na odpověď, ale takový ty epizodický adventury. Lidi tu češtinu potřebujou, jo, takže pokud zase jako někam píšete do diskuze, že
naučte se anglicky, tak zase opět nepřispíváte vůbec nic. Nicméně k té otázce. Teda. Jasně. Vlastně celý to začalo tím, že jsem na Twitteru psal o těch peticích, že prostě ty petice jsou podle mě k ničemu a bohužel si zatím teda jako docela stojím. Já naprosto chápu, ať si lidi fakt podepisují petice všichni, každý jich může podepsat, kolik chce, ale ať vlastně moc nečekají, že to zabere. Jo, protože ta petice se řeklo, že až to bude mít 5000 podpisů, což jak už jsem vysvětlil, je opravdu hrozně málo. A půjde to do Ubisoftu, tak ten Ubisoft jako si na to podívá a říká, no jasně, ale my nevíme nic, co bychom neviděli. My víme, že ta přeložená hra jako zvedá prodeje, jenomže prostě ty náklady už jsou tak vysoký, že prostě to nejde. Že to nedává smysl. Navíc ta petice, bohužel, když se by měl tý konkrétní, u tý Valhaly, tak já jsem si ji čet a bohužel si ona podkopává nohy sama sobě, protože ona tam píše dost jako zavádějící a vlastně bych řekl skoro až jako živou větu, že jak to, a to je taky hrozná věc, jo, že ta petice vlastně má být jakoby žádost nebo prosba, ale je jeden rozdíl, velký rozdíl, když někdo jako něco jakoby prosí nebo se ptá, a než když něco jako, než když se něco dožaduje. V té petici je napsáno, že jak je to možný, že nemáme překlad, když podobný trhy jako Polsko a Maďarsko ho mají. To tam bylo, já myslím, že ta fráze Polsko... je možná už v tuhle chvíli upravená, nejsem si jistý, jo, ale bylo to tam, jasně, já si to pamatuju. Já jsem se díval ještě dneska a prostě tam bylo, že prostě podobný trhy, jako jsme my, a oni mají, když to. Polsku už jsme si vysvětlili, že vůbec není podobný trh jako my, protože je 10x silnější. A Maďarsko je tam uvedený snad omylem, protože Maďarsko nemá překlad Valhaly. Maďarsko dokonce, jako maďarština nebyla ani u Odyssey. Tržby Maďarsku za hry 2019 jsou 119 milionů dolarů, takže míní než České republice, ještě míní než kombinovaně. A ty tam ani jako nemají. A když potom přijde tohleto do toho Ubisoftu a ty se tam jako přečte, že se srovnáváme s Polskem a s Maďarskem, tak říkají, no ale Maďarsko nemá. Jo? A Polsko je prostě a Polsko je úplně jinde, Polsko si na to vydělá. Jo? Čili jako já si myslím, že ty petice nepomůžou, protože stejně nakonec narazí na nějakou excelovskou tabulku u toho člověka, který o tom rozhoduje, a tam je prostě jeden ten chlíveček je prostě vybarvený červeně, protože jde do mínusu, a to opravdu žádná petice jako nepomůže. I kdyby ta petice měla prostě 20 000 podpisů, kdyby měla 50 000 podpisů, tak by se Ubisoft jako řekl, dobře, tady vidím podpisy 50 000 lidí, kteří chtějí tu hru v češtině, ale tady se neprodá 50 000, jako, tak jako co, tak ty lidi jako jenom křičí, že to chtějí, ale nekupují si to, no tak v tom případě A někdo se ptá, a to je docela legitimní dotaz, když teda teďka budeme tu hru kupovat dál, navzdory tomu třeba, že ji ani nerozumím, nebo nerozumím tak dobře, budu ji kupovat v tom originále, dokud tam ta čeština oficiální opět nepřibude, vyhodnotí to, nebo může to vlastně Ubisoft vyhodnotit tak, že mi tu češtinu pak dá, nebo si to vyloží lidi v Ubisoftu, a to je legitimní otázka, že teda ty lidi to dál kupují, čili tu češtinu vlastně nepotřebují, čili nebude třeba se k těm češtinám vrátit. Já totiž ten dotaz jako chápu a respektuju. Já taky, a je to poměrně hodně dvojsečný. Vemte si, takhle, je možný, že to pochopí tak, že o tu hru jako opravdu stojíme, a jakmile si ji budeme kupovat jako zase natolik hodně, že oni z toho budou mít jako tak plusový peníze, že budou vědět, že se to třeba ještě zvedne tu lokalizaci, tak se do toho zase vrátí. Totiž takhle vlastně český lokalizace původně vznikly. Jo, tady se nejdřív se nepřekladlo vůbec nic. Já jsem, když jsem já začal hrát, prostě tak ty hry pomalu neměly ani slova, ani texty, jako jo, protože jenom já jsem taky o generaci jinde než jako dnešní průměrná hráč, jo. A to je, si myslím, taky poměrně důležitý zmínit. Dnešní průměrný hráč je tak nějak mezi 25 a 20 lety. Jo, a řekněme, že začal hrát v 10 letech. Dejme tomu, že mu 25. Začal hrát v 10 letech. To znamená někde v roce 2005, a vlastně tehdy bylo prakticky všechno přeložené. Čili je na ty češtiny zvyklý. Čili je na to zvyklý, a proto si možná myslí, že to je jako samozřejmě, že to je standard, jenomže ještě to pár let předtím, ano, jo, a pár let předtím to tady vůbec nebylo. Jasně, v 90. nevycházelo v češtině skoro nic, nebo nějaký první anomálie, jako agent Mlíčňák a podobně. A... Jasně, no. Což opět je tam prostě jakoby pár vět a dá se to přeložit prostě za pár dní. Jako no a přízeň těch trhů a tak dále. No jasně, a navíc tehdy ty hry prostě byly jako jinačí, jako jo. A já naprosto chápu, že ty lidi to očekávají, protože vlastně na to byli zvyklí. Oni se vlastně už narodili nebo začali hrát prostě na trhu, který lokalizoval skoro všechno. A od té doby toho bylo jenom míň a míň a míň. Jo, takže proto jsou možná tak jako naštvanější, protože si vlastně ani nepamatují doby, kdy se jako ani nepřekládalo. Jo. Když se vrátíme dál těm možnostem, čili petice, já se obávám, že prostě fakt jako nic moc nezmění, protože těch podpisů je málo. Jo. A navíc stejně se budou
vždycky dívat, vždycky se ten vydavatel bude dívat na to, kolik se tady prodá, jo, a ne kolik podepíše jako lidí, protože ty si budou říkat, jasně, ty lidi něco chtějí, ale oni to jako nekupujou, nekupují to tolik, nedává to smysl, to už jsme říkali mockrát. Viděl jsem nějaký, jo, ještě ten tvůj dotaz vlastně, když to budem dál kupovat, no, no. jestli to, no tohle si každý vydavatel jako vyhodnotí sám, jo, ale vlastně na každý trh se rozšířil díky tomu, že z toho trhu měl dost peněz, tak tam vlastně nalil ještě další peníze, protože takhle funguje kapitalismus. Peníze dělají peníze a když jako někde něco vydělává, tak oni do toho investují. Když vidí, že se trh rozvíjí, tak do něj investují, aby se rozvíjel ještě víc a měli z toho větší zisky, pochopitelně. Jo? Jim to ten dával teďka finančně smysl, protože jim vlastně stoupaly náklady, aniž by jim stoupaly příjmy, no tak to odpískali. Když my to budeme dál kupovat tu hru, a budeme ji kupovat dostatečně, já celkem jako věřím tomu, že se těch lokalizací opět dočkáme. A jak jsem říkal, to rozhodnutí není jako finální, jo? Protože prostě oni se můžou vrátit a můžou říct, jo, jasně, už to dává smysl. A nebo třeba budou to dělat tak, že si u každé hry budou jako říkat, jasně, jako, jestli jo, anebo ne. Jo? A možná se od nich dočkáme jenom toho, že budeme překládat menší a střední hry a ty velký prostě ne, protože na ty velký, bohužel, nejsou si nevyděláme. Jasně. Jo? Viděl jsem další nějaké možnosti typu překládat to třeba jenom částečně, že prostě nebudem překládat tady ty popisky těch. Víš, jako Ubisoft, kdyby bylo. No, to je problém, částečně. To řeknu, jo. A kdyby jsme třeba nepřekládali ty popisy těch košil a podobný, což je fakt jako zbytečný, jo, tak bylo by jednak těžký udělat tu hranici, stanovit někde, jako co teda jo a co už ne. Ale dejme tomu, že by se to nějak dalo. Jenomže v tom případě by to muselo vyjít jenom na PCčko, protože součástí certifikace Microsoftu a Sony je, kompletně, že žádná hra nesmí vyjít částečně přeložená. Jo? To znamená, že by to vyloženě zabilo hry na konzole. A ty konzolový tady u nás stoupají, takže vlastně, jak jsem říkal, jak to jde prostě ve vlnách, tak u nás dřív ty lokalizace tahlo PCčko, a teďka je pomaličku třeba začíná jako tahnout konzole a my jsme tak někde na pomezí, že fakt každý ten vydavatel si dobře rozmyslí, jestli prostě to PCčko, který klesá, to dokáže utáhnout a jestli případně mu jako pomůžou ty konzole, které jdou jako nahoru, ale zase ne za stolik, protože náš trh se sice rozvíjí, ale ne dost jako rychle, aby držel krok s těma rostoucíma nákladama na tu lokalizaci. Jo, taky jsem viděl někde, že jak je to možný, když prostě ve hrách se točí v Americe mnohem víc peněz než ve filmu, jo, tak prostě oni mají jako obrovský zisky, tak proč jako do toho nevěstují víc, třeba i s nějakou ztrátou. Jasně, to je pravda, hry jsou tam nejvýdělečnější promysl. Na druhou stranu mají taky podstatně vyšší náklady než filmovej. No, jo, ty filmový promysl dneska udělal jako nějaký megafilm klidně za pár set milionů dolarů, ale ta hra stojí podstatně víc. Jako jo. Jestli myslím, že by něco vyložně podkopalo další vydavatele a podkopalo nám to jako nohy v tom smyslu, že už ani další vydavatelé by jako nechtěli investovat do toho, je, kdyby třeba viděli, že si ty překlady najednou děláme jako nějak sami. To už jsem taky viděl, dá se dohromady prostě parta amatérů, neprofesionálů, řekněme. Jasně, Uvalhali se to zmiňuje, že? Uvalhali se to zmiňuje, že už tady existuje nějaká skupina, která by se jako do toho dala, což dobře, jako to je docela dobře možný. Konec konců dřív to tady jinak ani nebylo. Jasně. Před tím, že když se začal dělat profesionální lokalizace, tak tady byla poměrně velká scéna neoficiálních překladů. Vlastně teď začalo to lidma jako Mrazík, nebo ne nutně začalo, ale a navíc se z této generace verbovali pak i ty první jako profesionální překladatelé, protože začali třeba přecházet na tyhle ty pozice. No, to je třeba případ Martina Kováře, který jsme tady taky měli. A jako kdyby ty vydavatelé viděli, že my si to jako přeložíme nějak jako sami a oni do toho nemuseli dát ani korunu, tak už by si vlastně řekli, že teda ty oficiální lokalizace vůbec dělat nemusí a v tom případě by se na to vykašlili. Otázka je, jak dlouho by to tohleta ta neoficiální scéna dokázala utáhnout, protože tehdy, kdysi, sice z té neoficiální scény se zrodily ty oficiální lokalizace, ty profesionální lokalizace, jenomže tehdy ty hry byly nepoměrně menší, jakože prostě násobně menší, jo, klidně desetinásobně, 20, 50násobně menší a obsaholi méně textu. No a dneska když ne, tak se obrovský. Na ně čekalo třeba dlouhý měsíce nebo i leta, protože jsem byl součástí skupiny WDK, která kromě jiného lokalizovala KOTOR, ale i jiný hry a to byl prostě běh na jako měsíce a měsíce a měsíce, takže jako si to chci zahrát za dva roky. Když jsem přišel jako do té branže a tak se kolikrát stalo, že vyšla nějaká hra v Americe, že jo, a u nás to vyšlo s tím překladem třeba za půl roku nebo za rok. Jo. Tady, dejme tomu, když se do toho teďka teda
ta nějaká neoficiální skupina pustí do překladu Valhaly, tak se k těm textům nedostanou dřív, než ta hra vyjde. Jasně. Jo, to znamená, že ta hra vyjde tady prostě bez lokalizace a oni se do toho pustí a oni to může klidně obsahovat podle mě klidně 2000 normostran. Je jedno, že to bude někde na Skandinávii, kde prostě, která není tak osídlená, ale Ubisoft si prostě myslí, že musí dávat těm hráčům jako ten obsah, že to musí mít stoupající tendenci a musí tam toho být víc, tak to furt to bude ukecený. Já věřím tomu, že to prostě klidně bude mít 2000 normostran, a nebo minimálně 1000, jo? Ale klidně 1000. Ale taky to prostě strašně. Je to furt strašně moc. Jo, a tahle ta neoficiální scéna se s tím bude potýkat hrozně moc. Jelikož za to nedostává peníze, neživí se tím, tak se musí živit něčím jiným. To znamená, že to dělá po práci. To znamená, že po práci prostě ten člověk... Nebo během studia třeba. Nebo během studia, jo, ale po studiu, po práci ten člověk unavený na to má pár hodin, dejme tomu. Hmm. Jo, a to bude na dlouhý měsíce. No, může se jim do toho přihlásit pochopitelně kdokoliv. A já už jsem byl jako jednou... jsem se účastnil nebo aspoň pozoroval takový jeden projekt, jeden neoficiální lokalizaci velký hry, která tady nevyšla s profesionální češtinou. Tam se překládalo asi 50 lidí, jo, a oni každému poslali jako kus a pak to oni sbírali zpátky. Což je nekonzistentní. Což je strašně nekonzistentní. A ta kvalita bude někde úplně jinde, ale pochopitelně, pokud budeme překládat jako na úrovni nějaký neoficiální scény, tak se dopředu musíme prostě vzdát jakoby nějaký kvality. Já tím nechci říct, že prostě ty amatéři by to překládali jako totálně nekvalitně. Ne, určitě by to nemělo vyznít nějak negativně, protože ty lidi si zaslouží poklonu. Spíš jenom jakože z podstaty věci, no, i když jasně, třeba kolikrát v těch skupinách působí i skutečný překladatel. Když děláme my ty překlady, tak já jsem nerad, když jako na jednom projektu musí dělat třeba jako tři překladatele. To už mi přijde moc, že tam ztrácí právě ta konzistentnost. A jakož za to lidi platí, jo, tak očekávám, že oni očekávají, že prostě bude ta kvalita nějaká, takže my prostě máme nějaký standardy, který musíme dodržovat. Jo, u nich jasně, když jsou to zase neoficiální překladatelé, tak jim ta komunita třeba lecos odpustí a bude fakt ráda, že to jako, že to vůbec si to můžou užít. Jenomže jim to bude trvat třeba rok, dva. Jo, už teďka jsou tady nějaký hry, který řekla komunita, že si přeloží jako nějak sama, a oni už šli před pár lety a tu češtinu pořád ještě nemají, protože to je prostě obrovský a ty lidi to dělají prostě sami za sebe, že jo, právě po práci, po studiu, tak to trvá hrozně dlouhou dobu. Tady je docela dobře možný, že než by se stihla komunitně přeložit Valhalla, tak vyjde už další Assassin. No, a někdo ti řekne, já si na to prostě počkám, protože si to jinak nezahraju, jo, jasně, který ten argument ale, je jako s pochybničím, neříkám, že s tebou nesouhlasím. Ta komunita prostě vyloženě jí to umoří nakonec. No jasně, překládat prostě ročně několik takových titulů, tak to by vůbec jako... No. Jako asi nešlo, no. Další možností, co jsem viděl někde v těch diskuzích, byl třeba crowdfunding. Jo? Tak pojďme se složit na to, aby se prostě vybrala jako ta částka. Jo? Že to ti nikdo neřekne, tu finální? Tu finální nám nikdo neřekne, pochopitelně. Nakoliv, jo? A pokud to chceme dostat navíc, do té krabičky, tak no. Bez souhlasu Ubisoftu to tam prostě nedostane. Takže jako ty peníze vybrané z crowdfundingu se jako pošlou do Ubisoftu, to přece taky jako je tak. Hloupost. A navíc, pokud to budeme dělat jakoby na té neoficiální scéně, tak to zase bude jenom pro PCčka, protože na konzole to zase nedostaneme. To kvůli prostě certifikaci nejde. A schválení. Jo? A tady u toho crowdfundingu je taky potíž, že vlastně dopředu se nikdy neví, kolik to bude stát. Jo? Mm. I když my děláme rozpočet jako na tu oficiální profesionální lokalizaci, tak oni nám řeknou, hele, odhadujeme, že to bude mít tolik slov. V tom případě napíšu, odhadujeme, že to bude stát tolik. Jasně. A pak se to se jede, že jo, a ten počet slov se může jakoby naplnit a on se třeba jako ještě mění a nakonec zvyšuje, že jo, protože teďka třeba taky dělám nějaký hry a oni kvůli covidu teďka jako vlastně byli odložený a ty vývojáři říkali, no tak my využijeme toho času navíc, tak tam napíšeme ještě další nějaký věci, prostě jako, protože co tady, my tady nebudeme sedět prostě jen tak, jo, no tak prostě tak scenáristi budou psát a ostatní budou překládat a tím zase stoupají nápady, jasně, že jo. Navíc zase asi... se jako vyčerpává rozpočet. Takže vlastně dopředu nikdy nevím, jak to bude stát. Navíc u toho testu je to taky docela těžký, protože tak. Jak jsem říkal, ty vlastně hodně podobné hry, jako byly Origins a Odyssey, tak jako jsou hodně podobné, ale ten test probíhal úplně jinak kvůli všem těm možnostem dialogovým a potom tomu pohlaví. Takže to taky stojí úplně jiný peníze, že jo. A stejně, i kdyby tohle to zafungovalo jednou, tak co bude dál? Budeme to dělat jako u každé hry a ta komunita prostě bude dělat crowdfunding jak vyloženě u každé hry, to prostě jako nedává stejně smysl, jo. Navíc, kdo by to teda potom dělal jako ten překlad? Já třeba za sebe, kvůli těm slovám, co mám, se neoficiálního překladu zúčastnit nemůžu.
Jasně. Jo, protože neoficiální překlad, to je taky nutný podotknout, a zase se nám to jako může líbit, nemusí líbit. Neoficiální překlad je nepovolený, dokonce přímo zakázaný zásah do, jako, do souboru té hry. Jo, je to napsaný v Eule, kterou každý, kdo instaluje hru, prostě jí odklikává, že jí čet. Jo, a tohle se jako nesmí udělat. Já bych vlastně měl dělat, že o tom ani nevím. Hmm. Jo, protože ty smlouvy prostě podepsané jako mám a já nemůžu jít vyloženě jako proti tomuhle. Já v tomhle mám samozřejmě ruce. Já bych to překládat nemohl, tyhle ty věci, jako neoficiálně. Jo, takže těch možností jsem viděl několik. Fakt jsem se na ně zamyslel z pohledu toho, že to dělám už hroznou spoustu let a mám kontakty na všechny možný vlastně lidi, ať už v médiích, ať už u distributora, ať už u vydavatelů, ať už u vývojářů, kteří mimochodem bohužel všichni souhlasí jako s tím, že jo, ty se tomu vůbec nedívej, ty to všichni chápou, že no, nedává to finančně smysl, no tak jako co jo. To je taky jedna z těch věcí, jak se dřív trh tady proměnil, protože dřív ty lokalizace hodně platili místní distributoři, jo, ze svýho, ale třeba se dohodli s tím vydavatelem, že říkal, hele, ten vydavatel zaplatí tu implementaci, jo, a ten distributor si vezme na starost překlad. A že ten udělá na vlastní náklady. Jasně, no. Což taky dřív fungovalo, protože dřív tady zase ty hry nebyly tak obrovský, jo. A vlastně vemte si, když jsem já do té branže nastoupil, tak každý distributor lokální, co tady existoval, tak měl svůj vlastní lokalizační tým, nebo aspoň manažera, který prostě zařizoval ty překlady, dával to někde externistům, prostě, ale fungovalo to. Jo. Postupem času ten český CD Projekt, který se přerodil na Comgat, tak nakonec zůstal jako jediný, kdo měl vlastní interní lokalizační tým. Jo. A všichni ostatní, ať už tady odsud, anebo zvenčí, začali ty hry lokalizovat u Comgatu. Jo. I když to potom Comgat nevydával, takže on vlastně, Comgat vlastně v podstatě podporoval jakoby konkurenty, on jako věděl, že my jim to přeložíme a jim se bude ta hra vlastně prodávat líp, takže on na tom vydělá, vlastně. Ale my na tom vyděláme taky, protože máme jako práci a to lokální oddělení s ním začalo samo vlastně vydělávat na sebe. No a tohle se pak s Comgatu vydělilo a to jsem teďka já. Možná, aby jsme byli úplně fair, tak třeba výjimkou Hypermax, když je to menší firma, která si taky překlady dělá jako sama. No jasně, jo, zůstávají furt ještě jako takhle nějaký maličký. Jo. Teďka ovšem už se to změnilo natolik, že kolikrát si ty lokalizace zařizují přímo sami ty zahraniční vydavatelé. Jasně, najdou si ty. Takže tady ten distributor potom dostane hru, která už je přeložená. A ten distributor třeba ani neví, odkud se ten překlad vzal. On neví, kdo to jako překládal vůbec. Jo. Neznamená to, že by za to ten distributor jako nezaplatil, protože tím, že ten vydavatel si nechá tu hru přeložit už někde, tak mu jako stoupnou ty náklady, pochopitelně. No ale díky tomu má jakoby lepší produkt, o kterém vím, že se bude na tomhle trhu prodávat líp. No tak zase trochu zvedne cenu za licenci tomu distributorovi. Jasně. Jo? To znamená, že i ten místní distributor, když ho nepřekládá on, tak stejně se na tom jakoby finančně podílí. Takže furt je potřeba podporovat ten místní trh. Jo? A když bude ten náš jako trh růst, tak z toho budou mít fakt víc ty distributoři, kteří se na tom podílejí přímo nebo nepřímo. Budou z toho mít víc i ty vydavatelé, kteří uvidí, že prostě se sem vyplatí investovat a vrátí se k těm investicím. Jo, a musíme si toho prostě vážit a jít asi spíš jako tudy, protože fakt ty překlady český nejsou samozřejmost a je docela dobře možný, že teďka situace ekonomická bude asi nedobrá, je docela dobře možný, že těch lokalizací bude ještě míň. Vemte si loni Football Manager poprvé vyšel bez překladu. No. Jo, letos prostě to schytal Assassin. Příští rok to může schytat něco dalšího, jo, a nějaký další vydavatel si může říct, hele, my už jako končíme. Jo, to se úplně v pohodě může stát. Fakt to není samozřejmost a nesmíme to brát jako zaručenou věc, protože to nám nikdo nezaručí. Já myslím, že tahle slova by mohla naše povídání a řekl bych jako vyčerpávající povídání ukončit. Já ještě na úplným závěru bych vás poprosil samozřejmě, abyste se přidali do diskuze určitě, abyste psali komentáře, ale abyste zachovali nějakou kultivovanou debatu. Vzhledem k tomu, že my opravdu jsme se snažili předkládat prostě nějaký jako fakta bez emocí, prostě nějaký jako věci, které popisují tu danou situaci a jak už tady zaznělo během toho povídání. My všichni tři, co tady sedíme, jsme taky hráči, taky ty hrajem. Jako shodli jsme se, ještě předtím, když jsme tady točili kamery a tak dál, že opravdu jako ty češtiny máme rádi. Filip je jednak vytváří to jeho vživa, jednak prostě jako já se zapíná, Mirka se zapíná, takže my jako nejsme proti češtinám, vůbec ne, a já jako kdybych měl jako vystoupit z té pozice toho člověka, který tady něco jako popisuje a říká nějaký fakta a mluví za sebe, za Zdeňka Prince, hráče, mě to mrzí, já bych si tu češtinu tam v té Valhale taky zapnul, jo.
A v tomhle ohledu prostě jsme na vaší straně, ale pokud je prostě ten svět nějak nastavený a pokud prostě jsou to společnosti, které chtějí vydělat peníze, tak to rozhodnutí je prostě neměný a takový zkrátka, dokud se ta situace třeba nezlepší na tom trhu, aby to bylo výhodný, aby se to vyplatilo, laicky řečeno, tak to prostě nezmění. A to je prostě asi konec tohodle všeho. Podkrát díky za návštěvu, bylo to jako velmi plodné povídání. Doufám, že to najde odezvu i na druhé straně, že si to lidi užili a i kdyby třeba s náma vždycky nesouhlasili, že to pro ně bude zajímavý a že třeba načerpali i nějaký nový informace. Hodně štěstí tobě v další práci a my všichni i s divákama si samozřejmě budeme držet palce, aby si měl té práce co nejvíc a aby si nám překládal co nejvíc her. No teď toho mám jako až možná moc. No ne, na ti daj. 11 her rozpracovaný. Tak vidíte, 11 her budeme češtině. Takže jako jo, překlady ještě nekončí, jo, ještě nekončíme a vlastně ten Ubisoft může se to vrátit, jo. Naházíme flint do žita, nemusíme jim nadávat, a protože to prostě dává jako takhle smysl. Může se to vrátit všechno. Díky Filipe, měj se hezky a my jdeme na závěr tohoto vidcastu. Máme za sebou rozhovor, jsme v poslední části, budeme myšmašovat. Myšmiš. Petře, jsi na řadě. Říkej, co tě zaujalo, co jsi dělal, čím se zabýváš teď třeba v těchto těch dnech a já nevím, co tě napadne, no? Já řeknu, nevím úplně, čím se zabývám. Vox Populi, prostě říkej věci. Cokoliv. Vox Populi, já budu prostě mluvit teďka nějaký věci. Já jsem udělal chybu hroznou. To nevadí. Já jsem strašnou chybu. To já, mě se stane já i častěji, než v týdnu. Otvíral doma šuplí, že se zahrá něco novýho. Já jsem odbavil a říkám, tak co se vyberu. A vypadla na mě hra a asi řekl, tak jo. Nepřemýšlel jsem, si říkám, tak to zkusím. Že to byl osud prostě. Byl osud. Bylo to dlouhý? Počkej, to se rozumí na konci, co to bylo, počkej. Rozpadám na konci pořadu. Hele, a byl to Ghost Recon Wildlands. Aha. A já teda o hrách jako mluvím obecně dost jako pozitivně, protože se na všem snažím najít něco dobrýho. Všechno dělali lidi. Forzu, teda. Ale ty vole, to je tak blbá hra, já to nemůžu ani, hrát díl než 20 dní, abych se prostě úplně neodpál. Hráš to sám? Rozbilý. No, hrál jsem to jako s lidma, ale ty to samozřejmě jako koop je lepší, koop je vždycky lepší, ale to asi bylo trošku lepší, jako třeba Predator, když jsme hráli společně, asi zhruba o tolik lepší. A mě to prostě hrozně to vytáčí, tyvo. Jako úplně neuvěřitelně, jak je to rozbitý na všech úrovních. Prostě samý glitche, všechno různě tyvo, koliduje, interface se nenačítá, tohle. Fakt jsem se jako špatně vybral tentokrát. A hrozně to mrzí, protože jako... Já se bojím, že to strašně dostaneme, ale vůbec ti ten názor neberu, protože mě to třeba vůbec nebavilo, ale já jsem jako naštěstí nemusel k tomu přistupovat nějak objektivně nebo se snažit o nějakou objektivitu, protože jsem to nerecenzoval, nehodnotil jsem, protože jsem od první chvíle věděl, jako, že to není jako hra pro mě, což je strašně důležitý při hodnocení nebo vybírání si her, nemůžeš si vybrat něco, co jako nemáš rád, jako žánr, a pak říkal, že jsem to nelíbí, to je to takový blbý. Hele, já nemám ani potřebu, já nemám potřebu to vyvažovat, já ani nevím, recenzoval jsem to? Já se to nepamatuju. Ne, já myslím, že to, ne. To bylo samozřejmě ještě jako na hry a tam toho recenzoval, myslím, Honza Confresh. Až takhle starý, to je dost možný. No, no, já se můžu tady takhle podívat, ale co já jsem chtěl říct, já jsem chtěl něco jiného. My jsme hráli ty bety nějaký spolu. To jo, jenomže já jsem jako z začátku měl jako shodný názor, jo, jako divná hra, tak jako v obrovský svět, divně se to jako hraje. No jo, jenomže pak to začali hrát kamarádi. Já jsem se k ním připojil, hele, tady recenze na hry. A kterou psal Honza, no jasně. Honza, encyklopedie zbytečných informací. No, dal tomu 4 z 5. Ale k čemu se chci dostat? Já jsem to pak chvíli, já neříkám nějak moc dlouho, chvíli ti myslím třeba jako do 10 hodin, něco takového, ne moc dlouho, několik seancí, několik večerů, tak jsme to hráli na takový ten jako hardcore mod a je to dobrý. V tom, když to hraješ jako stealth, ale musíš hrát s lidma, kteří jsou jako schopní to takhle hrát, nebo ne schopní nejsme, ale ochotní to takhle hrát. Mm-hmm. A aspoň trošičku to roleplayovat v tom ohledu, jakože opravdu ti pomůže, opravdu ti bude prostě jeden z dálky sledovat spotovat tím lidi, skoupem, spotovat ti je, říkat ti, jdou k tobě, jde ti zprava. A když jako tohle jako skloubíš a zažiješ, a sám jako se vyvaruješ tomu, že vezmeš nějakou základnu prostě podělaným útokem a všechno do posledního kreténa tam vystřílíš, tak je to dobrý. Tak to hraju. A tak to hraju. Ale zase, když jsem si odzoomoval tu mapu, tak je to prostě další Odyssey. No, a hrát takhle celou hru, jako tímhle způsobem, tak ty vole, to je úplně nesmysl. Vole. To prostě nemůžeš normálně logicky jako hrát a bavit tě to prostě další 40 hodin takhle. Mimochodem z toho, co jsi říkal, Zdeňku, proto nám ten breakpoint na té E3 ukazovali tím způsobem, kterým nám ho ukazovali, což znamenalo, že prostě jsme měli jako
člověka, kterýho jsme nechtěli. Přesně. To znamená prostě člověka nikdo z Ubisoftu, který nám to jako velel. Prostě. To byl nějaký bývalý veterán z Afghánistánu nebo něco takového. OK, ale prostě jakože velitele, který tě jako nutil to hrát tím jiným způsobem, aby ta hra vlastně jako vynikla, což jako je fér, to já říkám, jako, že nám ho nutili, to je jako logický, proč tam byl, dává to jako smysl, ale je to tím prostě hodně podmíněný, to, vlastně. Jako, to je fér. Ale já jsem jako k té hře nepřestupoval nějak negativně, já jsem jenom jako už na základě těch bet věděl, že prostě nejsem jako cílovka, je to nesouvisí s tím, že bych neměl rád akce nebo taktický akce, vůbec naopak, ale já jsem v té době zejména, mám pocit, že se to v něčem zlepšilo, i když ne úplně. Jsem měl největší averzi na Ubisoft, než bych nehrál jeho hry, ale největší pivku stran toho, že oni dělali ten informační smog. A to byla věc, kterou jsem furt jako kritizoval, kde jsem chodil. To je takový to zahlcení. A ta hra v tom jako došla možná jako nejdál, že prostě to zapneš a teď to na tebe, dva na lidi na tebe mluví, do toho tutoriál, boxy na tebe vyskakují a to já nesnáším. Já prostě jasně, chci se dostat rychle do hry, chci s tím být seznámený co rychle, ale musím to mít dávkovaný, prostě já nechci jako se soustředit na 45 věcí najednou. Prostě. Já jsem si na tom popovávě zkoušel i update, co tam předělal s Predátorem, že nedávno, protože jo, někdo nám právě, někdo mi říkal na to konto, když jsme hráli společně Hunting Grounds, že teda Predátor v Wildlands je pořád lepší volba. Nevím, jestli bych zašel takhle daleko. Počkej, ale to přijde do Wildlands, co bylo dobrý kvůli? Wildlands, je v single playeru je mise, kde tam byl Terminátor. Nejde nějaké strana. A v obou byl ten Sam Fisher, nebo v Wildlands už byl a teď má být. Rainbow Six odkazy, že jo, který jsou jako přímo mise v kampani a tak. Jo. Jsem z toho nějak šťastný, jako kdybych to hrál, nebo kdybych to měl hrát na nějaký omezený plošek, tak to asi bude fajn. Jak jsi říkal, když hraješ, využíváš ty gadgety, všechny ty věci, co můžeš, tak to dává smysl. A roztáhnu to na celou tu hru, je úplná jako kravina pro mě a nechci to prostě dělat, takže to asi opustím a budu si vybírat hry jiným způsobem. Ne takhle, že mi to vypadne, tak to budu hrát. Začal jsem koukat na Peaky Blinders jako ty nedávno. Ano. Dojel jsem první sérii. No, tak to seš mnohem dál než já, kamaráde. Já jsem se bál, že mi to nebude bavit, protože a nemám rád Murphyho obličej. Prostě on vypadá jako takový skeletální ghoul, že prostě hrozně se hraje jako od pohledu. Tak ne nadarmo v tom Batmanově, že měl ten pytlík na hlavu. Je to na no. smysl, ale tady hraje fakt dobře, jako musím říct, že jak jako těžký ten jazyk, že jo, jako strávit, tak to vlastně dává smysl. Sezóny jsou krátký, má to asi 6 dílů. Jazyk večer. Má to asi 6 dílů jako jedna sezóna, takže to dává, jako to zkrousneš jak nic. Takže to teďka z procesu asi budu pokračovat. Ano. A minule jsem tady říkal, že jsem dokoukal Sons of Anarchy, což jsem lhal, protože tam byl ještě jeden díl schovaný. A tak teď jsem dojel teda v průběhu týdne a obrečel jsem to, jak ještě žádný seriál v životě. Ty jsi plakal. Úplně neuvěřitelně. Posledních 7 minut na konci všeho jsem úplně... A ne, že bych plakal hezky, jako jak třeba lidi pláčou. Jdu stojně, jako. A já dělám... Jo, to já chci já takhle, abych zbrečel na mým pohřbu, či já obdružím, že jo. Jak malí děti, když brečejí. Jo, jsi natahoval, že tu bublinu vyvozím. Co jste vypci? Hele, fakt to bylo strašně dojemný. A mám přesně to, co má Zdeněk, že když vidíš jako silný chlapy breče, tak to úplně jako říkáš, ty vole, to ne. Nejvíc. A v tom seriálu jsou jenom silný chlapy, tam nejsou jako silní lidi obecně. Takže poslední 7 minut, tam prostě hraje, že jo, do toho ten track, který jako vzniknul pro ten účel, a říkám, ty vole, to není možný. A jsem začal mají brečet a dokoukal to a jako bylo to uzavřený fakt dobře. Ačkoliv ten seriál, který je starý, teďka už několik 5-6 let, tak jsem rád, že jsem tomu jako zdal šanci a pokud třeba někdo váháte, tak si myslím, že to má pořád smysl, přestože už je trošku starší na ohledech. Třeba první série a podobně už jsou jako vidět, jsou takový volezlý trošku, ale bylo to dobrý. A překvapilo mě, jak silný závěr to vlastně má. Jako, že člověk tam cítí, že to nějakou dobu spěje do určitého momentu a říkáš si, ty vole, ne, a pak se to jako všechno stane a jako vidíš ty lidi pohromadě takový jako silný, no. Takže to byl můj zážitek a můj vlastně poslední zážitek, jinak nemám nic, jako co by se dál podělil, něco zajímavého, takže to asi bude teďka na tobě, Jirko. Já jsem jako zažil skoro protože jsem do úterý fakt jako prostě byl v práci a nebo hrál doma sám Daily Return, protože ta hra je fakt dlouhá. A pak jsem šel zase do práce a tak. A takhle to bylo jako koloběh, takže díky tomu nemám žádnou, jako, nebo kvůli tomu lépe řečeno, nemám žádný jako super zážitky a doporučení. Přesto ke mně jako přizvukovala během týdne zpráva, že v pátek se objeví takový ten jako postdíl k Too Hot to Handle, který nám ukáže účastníky, co dělají jako po čase, ale tentokrát... Podobně jako to bylo u toho přesně. Love is Blind. Jo, ale tentokrát si očekávání držím na úzdě, protože to ten finální díl nebo postdíl u Love is Blind mi přišel strašně odfláknutý. Jako technicky... Tam se dělal v tom studiu. Že to byla jen taková přiblblá debata. Nedůstojný fakt to, i prostě Survivor to dělá líp, ačkoliv podobným konceptem. Tak, ale jsem dělal, co z toho vypadne. Těším se zase, jak se na to u toho naštvím, to je fajn. Jeden film jsem rozkoukal, ale nedokoukal, takže to není doporučení, to bylo jako podmínečný nic, jmenuje se to Světlo mýho života, přibylo to na HBO,
natočil to Casey Affleck, hraje v tom Casey Affleck a je to takový trochu jiný post-apo, zase trošku jiná variace. Já jsem o tom neslyšel, dokud to tam nepřidali, protože jsem jako občas takový jako odtržený od života. Je to post-apo ve stylu, já nevím, Cesty samozřejmě, nebo ty věci s Bulokovou, i když tady jako aspoň co jsem já viděl, neby nehrály roli žádné nadpřirozené prvky. Je to příběh otce, který chrání svoji dceru, který může být taková, nevím, 12. Ty si to jako teda dáváš. Someday, příběh od otci, co chrání dceru. Doma si to taky dávám, že jo, tam teda zatím to má větší úspěchy. Takovým prepubertálním věku, to je mimochodem důležitý z hlediska toho příběhu. Nechci jako prozradit příliš, ale premisa je taková, že se něco stalo s normálním světem, teďka se ocitáme v blízké budoucnosti a on tu dceru chrání, protože to, co se stalo, a to není spoiler, jak říkám, to je premisa, v tom světě zemřely všechny ženy. V podstatě. A ona je jediná. Nebo jako, ona ne, není holky, jediná, holky ale jsou. Ona je jedna z mála, jo, která prostě je imunní vůči nějaký nákaze, která teda zdecimovala ženskou populaci a on jí chrání prostě, protože jako, když je prostě jedna z mála, tak se asi umíte představit, jak to dopadne a je to takový jako fakt syrovej příběh, protože to natočil Casey Affleck a protože v tom hraje Casey Affleck, tak je to takový jako utahaný, melancholický, vím, že jako se u toho asi řada lidí bude jako nudit a i já bych jako ocenil rychlejší tempo, třeba jenom jako úvod, kdy on vypráví vlastně jako pohádku, trvá to snad 10 minut, že on ty bestřů sleduješ, jaký vypráví pohádku, nebo bestřů, to kecám, nějaký střed tam jsou detaily na obličeji, ale záběr do jednoho stanu. Tak vím, že to nebude pro každýho, nedokoukal jsem to, takže ještě nevím, jestli to nakonec bude anebo to bude ale jako zaujalo mě to a myslím si, že to jako, nebo mám to v plánu dokoukat a minimálně ten námět. Přitom taková jako věc, která by člověka mohla napadnout, už umíralo všechno možný, že jo, nebo neplodný, děti a tak dál, tak jsem říkal, hele, to si jako nevybavu, že bych někde čet, možná je to pro někoho notoricky jako známý, tam myšlenka, že ženy nebo muži zemřou v tom světě, ale mě to přišlo celkem fajn. No a než předám slovo, protože já bych na to zapomněl, to je trochu jako mimo téma, že to není doporučení, nedoporučení, tak bych vlastně chtěl jako ještě apelovat, vyslat takový vzkaz pro naše jako diváky, i když to bylo, mě bylo by to asi zaznít jako na začátku nebo úplně na konci, ale já bych na to zapomněl, tak využiju této příležitosti a chtěl bych vás požádat, až tenhle ten díl budete sledovat a uvidíte prvně Petra bez roušky a budete chtít, budete mít jako nutkání napsat něco jako vtipného i třeba jako v dobrém, něco vtipného do komentářů, tak abyste si to jako promysleli předtím, než to napíšete, jestli by třeba se vám líbilo, kdybyste si to přečetli jako o sobě od neznámého, podotýkám, pro vás neznámého člověka, jo? Jenom tím chci jako říct, že prostě nechci znít jako nějaký jako pedant, ale že si umím představit jako že se objeví nějaký forky, ale že bychom jako měli respektovat to, že je Petr v nějaký jako fázi léčení, že to třeba pro něj může být taky jako nepříjemný a tak dál a že trochu něco jiného je, když žertujeme třeba mezi přáteli a trochu něco jiného, když si to vzkazují lidi jako přes internet, tak jenom takový jako omlouvám se, že jsem přešel do takové vážné noty, ale když tak hele odejdu a vrátím se za rok, až to se srovná, tak pak budu v pohodě. To já vůbec nějak na to mám navázat teďka teda, ale no nějakým doporučením. No dobře, hele, tak doporučení jedno nemám. Podstoupil jsem to, protože snad ne, protože bych to cítil jako povinnost nějakou svoji jako pracovní nebo profesní, ale podíval jsem se na ty líky Last of Us. No tak to je dobrý, tak to zase si dojít. Jako tohle, co tam si mi už řekl, ale stejně. Viděl jsem je. Počkej, můžeme se o tom bavit? Nebo... Ne, já vůbec nebudu říkat nic. Pohodě, tak je ujištění, jasně. Nemusíte mi vůbec strach. Vůbec nic nepadne o tom obsahu, jenom... Ale o té kontroverzi jo. O té kontroverzi jasně, aspoň, to, na to se těším. Aspoň trošičku jenom, protože já zase jako nechci rozmíchávat v lidech jako nějaký naštvání, protože světonázor každýho z nás, to je jako světonázor každýho z nás, tam jasně, prostě to může mít opravdu každý jakýkoliv chce názor, určitě jo. Nerad bych, aby to bylo špatně interpretovaný ze strany lidí, kteří to sledují, podobně jako si myslím, že chybně lidi interpretují to, co jim píšu o češtinách v Assassin's Creed Valhalla, ale o tom jsme se bavili už s Filipem Ženíškem v tom bloku, tak já doufám, že snad to jako chápete. Jenom prostě chci říct, že... zejména teda vám, kdo jste to viděli všichni a rozvíříte nebo víříte na těch diskuzích takovou tu jako jedovatou notu směrem k Naughty Dog, tak vám jenom chci říct, že to nechápu, proč to děláte, protože ta hra je celá o tom, co vám asi vadí a je to hrozně zvláštní. Vůbec to jako číst. Jakože to, co je na tom kritizovaný, je myslíš podle tebe to, hele, co jako vývojáři chtěli kritizovat? Tím, je nebo? To v té hře jako všechny ty momenty, až jako na jeden, který vyvolává
nějakou částí kontroverze a chápu, je to jako svobodný rozhodnutí autorů nějakého uměleckého díla, tak prostě ten první díl je o tom, co se stane v tom druhém díle. Jako logický vyústění toho, co tam ty postavy udělali, vědomně či nevědomně napáchali, ať už dobrý nebo zlý věci, a přijde jako nějaká reakce. Mm-hmm. Ale to si myslím, že všichni očekáváme přece. Jako teď je to příběh, který se jmenuje stejně Last of Us Part 2, takže očekáváš, že tam bude pokračování, a jako já myslím, že každý, kdo čte pokračování nějaký knihy nebo sleduje pokračování nějakého filmu nebo hraje pokračování nějaký hry, tak očekává, že ten příběh bude pokračovat. A že to pokračování v sobě samozřejmě prostě skrývá nejrůznější věci, jakože postavy něco udělá, něco se jim stane, něco se jim naopak nestane, něco naopak neudělá a tak dále a tak dále. A prostě jako já fakt nerozumím tomu, proč ta vlna vůbec jako jede, až na tu jednu jedinou věc, kterou zase se vracím k tomu světonázoru. Jo. Ale prostě, no hele, zase nějaký drama mezi hráčem a fakt mi to přijde jako přitažně na vlasy. Tak ale asi je předčasný ten příběh hodnotit do samých výsledků, když to znají lidi asi jeho jakýsi fragmenty, já teda pracuji jenom s nějakými hypotézama, protože jsem to neviděl. Hele, ale co je jako dobrý vlastně, co si jako říkám, že je vlastně dobrý, že nakonec mě to jako nemrzí tolik, že to vím, než jsem si myslel, že mi to bude mrzet, když jsem se do toho nořil. Jako, že se to dovíš a pak ti to bude... Že nakonec jasně. Jsem jako usoudil a sám v sobě, ne jako, že bych se jako chtěl přesvědčit, jako, dobrý, Zdendo, prostě teď to jako zapomeneš, jo, tady 2 měsíce a pak to zahraješ a vlastně bude to ani ne, vlastně 2 měsíce a bude to v pohodě. Ne, já vlastně si říkám, hele, jako, OK, nějaký věci vím, logicky to už jako nejde zapomenout, ale spíš mě zajímá ten celý příběh, ten jako vývoj toho, jako tohle jsou vyústění. Ta cesta k tomu, no. Já to budu hrát s tím vědomím, že to k tomu spěje. Jo, k těm věcem, který jsem jasně. viděl, ale jako nevadí mi to tak moc prostě, jo, takže to jsem byl docela rád. Takže, a příběh je jenom jedna složka toho všeho, když tam je hratelnost, to všechno kolem určitě, toho, jako určitě, komplexní to bude, zážitek, to není to bude důležitý, ale zase musím teda jako na druhou stranu říct, že prostě Last of Us, ten první díl, a myslím, že i to očekávání u té dvojky je s tím příběhem nevyhnutelně spojený. Je to příběhová hra, takže samozřejmě ta hra je prim, určitě. Jo, a znám spoustu lidí, kterým se líbí strašně příběh, ale tu jedničku nebyli schopni třeba dohrát, protože prostě srali ty nakazený lidi. Hobby, jo, to tak má dobrý gameplay. To jo, hele, jako, jo, já s tím souhlasím, já jsem se tam víc teďka ještě jako jednou si to nechávám předehrát, jo, protože s Markétou to nějak jako společně... Přišel ti na to hráč. Společně hrajeme, přišel na to hráč, no, hráčka, která tady prostě konečně dojela Odyssey, že jo, po x hodinách. Aspoň víme, že existují lidi, co to jako dovytěží. Ona to prostě fakt dohrála, prostě to je úplně nechutný. Jako, no, jako ale tam do mrtě prostě. Úplně do mrtě, dokázala to, jako fakt dobrý. Okay. A teďka hraje ANO 1800, ona hraje pořád, ona to fakt jako se do té hry úplně zamilovala. A oni tam furt chodí ty takový ty DLCčka takovýho toho kosmetického ražení, takže jako, že tam prostě přidá nový pavilon do zoologický a prostě botanická a takovýhle věci. Jenomže už je to fakt divný, já teda úplně odbočuju, to jsem ani mluvit nechtěl, ale nějaký den se jako probudila. Takhle jsem mě otočila v té postele a říkala, já to už nesmím hrát. Mně se o tom zdálo. Já říkala, jsem měla herní sen. Já jsem řídila prostě nějakou jako taktiku lodní války v ANU, protože ona si vzala jako za cíl, že vymítí všechny ty ostatní postavy, které tam jsou celou dobu, aby na ní neutočili. Že? No to je jedno. No, takže zpátky k tomu. Se pak do života normálně. Líky, jo, mě bude chtít přesně eliminovat lodí. Další věc, druhá věc, to je, že jsem si vlastně jako ještě s Marketou prožil závěr konečně Breaking Bad, konečně jsme to koukali. Okay. A musím to říct, že ten závěr se mi jako znova dost líbil. A teď konečně se otevírá ta cesta k Better Call Saul, akorát jsem se ještě do toho nepustil. Otevírá se cesta samozřejmě El Camino, který jsem taky furt neviděl, ale teď už jako se na to konečně můžeme podívat, takže na to se moc těším. A úplně poslední věc je, že už konečně mám doma svůj kompresor, který jsem byl ochotný a schopný spojit se svojí stříkací pistolí. A už jsem se do toho pustil, už jsem zkoušel airbrush. Musím říct, že je to složitější, než jsem si myslel. Všechno to jako nastavení a tak dál. Ale jakože... Protože já doma takový ty kamiony a ty atrakce na Matějskou, prostě holka v plavkách za tím drak, prostě, to jsou nechutný obrázky. Drak prostě, jako nějaký kůň a s hřívou vlající. Hele, zatím jsem furt se svým Fokrem 1.72-kovým, prostě malinkatým Fokr D7, který jsem teda úspěšně celý nastříkal Surfacerem, který krásně kryl, nádhera. Pak jsme teda jako... Jak používáte názvy už? Velký profík, velký problém jsem měl s bílou barvou,
kterou, možná jsem ji asi přeředil a nebo jsem měl moc vysoký tlak, nevím. Všechno každopádně jako prochází testováním, zapisuju se to do notýsku, kolik jsem ředil, kolik jsem měl Zdeněk tlak. Heisenberg, a který přišel. A jsem strašně rád, že ten kompresor Fengda 186, jak vás to zajímalo, tak ještě mám jako nějakou tu nádobu 3 litrovou tam na ten stačený, tak jsem strašně rád, že ten zvuk je jako přijatelně velký a že i v noci tohle můžu dělat. Jo, opravdu jo. Že jako v klidu, že jako do vedlejší místnosti to slyšet není vůbec. Sousedí se neozvali, tak nevím, mám to na zemi, samozřejmě to nějaké jako gumové nožičky. Takže tak, ale není to tak hrozný. Okay. A když to člověk prostě, že ono to vypíná na těch třech barech, nebo to prostě vypínáš normálně manuálně, tak jako jak to v klidu. Takže jsem na to reagovat nějakou narážkou o stříkání v noci, ale pak mi to přišlo trochu laciný, takže stanu neudělám u tohohle toho náznaku. Na to většinou nepotřebuješ ty dva bary, to je docela v pohodě. No, takže takhle, no a zjistil jsem, že vůbec nečtu, ale už se to konečně vrátí, protože tady na Žižkově a vlastně v celé Praze skončí úderem pondělka bezplatné modré zóny, takže už s Jirkou nebudeme jezdit autem, už budeme jezdit MHDčkem asi. Teda pokud teďka není ročo, tady bude si platit 260 korun denně. Já myslím, že jsme tady probrali naši finanční situaci před natáčením, tak víte, jako takže jaký nejhnusnější auto si můžu koupit a podobně. Takže už se vlastně strašně těším do metra, který je pro mě synonymem čtení, tam jako čtu, není tam signál, většinou ještě furt, pořád, takže já s tím tramvají a už no, jedu práci. Právě, no. Právě, což je moje výhoda, protože já prostě nemám ten internet a to je jako objektivní překážka na cestě k tomu jako úplně sjíždět, spíš rozklikávat Twitter, když do Tweetbotas to stejně můžu natáhnout. No, to je jedno, no prostě většinou čtu v metru, zejména i když jedu domů, takže na to se strašně těším, ale jiný jako doporučení nebo nějaký život moc nemám. Ono paradoxně to, že nejsou pátky pracovní, ale státní svátky, no, minulý tedy i teď, je paradoxně jako přitížení toho, že pak toho jako člověk má stejně, musí to dělat o víkendu nebo o státní svátek, kdy jako je s tou rodinou a pak se to všechno navalí v to pondělí a no. Takže tak. Mě napadlo ještě, jak jsi mluvil o marketě, že bych taky mohl divákům říct, jak to probíhá na domácí frontě. Mám tady takovou lehkou aktualizaci, zatímco minulý týden jezdila Magdalena v Mario Kart s tím Mercedesem, tak teď přesedlala na motorku, tu linkovou. Ale pozor, na tu motorku si dá nějaký kola, který nejsem schopen popsat, a pak hlavně si na ně dá ten duhovej deštníček místo takový tý, jako toho rogala, prostě musí to být to duhový, protože to má nejradši, ale změnila postavu, už jí neberou princezny, dokonce ani všechny ty želvy a tak. Málo jako kde, to už je všechno pase, král Buff. Král Buff? Jasně, King Boo, je to král Buff, ale paradoxně, když teda se jí stane, že tím šampionátem proleze jako do té trati z Luigi's Mansion, tak to odkládá a jako bojí úplně se. Bojí se. Okay. No ale vlastně není, ale prostě nějak si to vsugerovala a prostě nechce. Ale musím teda říct, že jsme tam jednu potíž podobného dražení měli, že z nějaký důvodu se dodatečně začala něčeho bát, protože my jsme třeba hráli Luigi's Mansion spolu, že nevím, co jí na té trati vadí, ale do hlavy nevidím. A něco podobného jsme měli, když jsme jako furt hráli to Pokémon Go a pak jsme hráli i Let's Go Pikachu a my máme ten Pokéball, jo, takže ona to může snadno ovládat, že jako furt lovila, bojovala s Pokémonama a najednou se tam objevil nějaký hnusný Pokémon a to bylo úplně jako stovka pro Pokémony. My jsme úplně odepsali, protože už jsem se jí na to několikrát ptal a ona se jako bojí, že se tam objeví ten ošklivý, už nevím, co to byl, takže prostě jako kde pak žádný Pokémoni. Tak nesmím jí nutit, že tuhle trať vždycky musíme přerušit a musíme nahodit ten jiný šampionát. No. Ale jako se zájmem to pozoru, jak se zlepšuje. Tak pak nám třeba za týden řeknu, jak se změnilo, jestli to má nějaký další postup a přemýšlím, že bychom si mohli koupit Mario Party, že bychom třeba smažili. Mortal Kombat 11, aby tě pořádně vyklepla. Hele, teď jsme jí zase museli odhánět, to, když jsem hrál ten Sunday, že jo, protože jí to strašně jako zajímá, tak samozřejmě dívat se na to nesmí, ale jí to zajímá, i když jako, že Kristina řekne, že se dívat nesmí, nebo já a to. A ona tam pak, a co tam je, mami? A Kristina říká, no, to tam prostě táta hraje takovou jako strašidelnou hru. Co je na ní strašidelný? No, jsou tam takový jako příšerky, nebo tak, prostě něco si vymyslí. No, jak ty příšerky vypadají, protože byla zná příšerky takhle jako z Monstres, že jo, nebo něco no, prostě takový, a co tam dělají prostě. Možná by to nepoznala, jak jsou bizarní ty příšerky, víš? No, nebo by to poznala všichni, by jsme skončili někde na sociálce, protože by šla k dětskému psychiatrovi nebo psychologovi a ten by poznal, že jí ukazujeme nějaký jako bubáky. A pokud to zní jako velmi bezprostředně, tak tím důvodem je skutečnost, že tento take rozhodně netočíme znovu a nesnažíme se opakovat to, co jsme řekli. Za posledních asi 2 minuty. Přesně, což je disciplína, kterou už velmi dobře ovládáme za posledních 12 let nebo tak, co spolu nějaký věci točíme, ale možná to nebudeme tentokrát korunovat takovou tou snahou vzájemně si vykrádat ty vtipy a říkat,
to, co říkal ten druhý. Ne, radši bych to nedělal. Teď by mi se mělo přijít něco jako, že co prostě. Kdyby tam potkala takového toho velkého nusáka z toho Someday. Jo, a Jirka by na to řekl, jo, to by asi viděl, jo, to, to by řekl, asi umřela. A že pak ona by to někde nakreslila. Jasně, a já bych řekl na to, reenactment, ty vole. Že to určitě Jirka neví, odkud je tahleta postava. Jo, jasně, a pak jsme řekli něco, počkej, pak jsem říkal, že jo, že bych, že to možná byl nějaký herec, že bych předstíral, že nevím, kdo to je, ale že by nás prokoukli. Jo. No a pak se pomalu blížil k závěr. Já jsem si v tu chvíli vzpomněl na seriál ještě jeden, ten jsem ale neřekl, takže ho nebudu říkat ani ten. To se nesmí, protože je to opakování. To já jsem ještě jednou požádal diváky o schovývavost, a aby jako neměli pocit, že jsem vůči ním byl jako nějaký pedant nebo přísný, když jsem je prosil, aby neřekli něco třeba, co by mohlo Petra ranit, a vyjádřil jsem přesvědčení a naději, že určitě všichni jako mě dobře pochopili a nebrali to ode mě jako nějakou buzeraci, ale jenom jako, že víme, jak to na tom internetu je snadný vypálit něco, čeho člověk pak snadno lituje. A já jsem pak řekl, že si máte užít pondělí, protože vy už máte pondělí, taky jsem řekl, že se na nás valí spoustu oznámení, a který si chceme užít, a proto už to nechceme zdržovat, popřeji vám hezký. Aby jsme to stihli, chraň Bůh, aby ten take nevystačil. Hezký zbytek týdne, spíš začátek týdne, vzhledem k tomu, že je to pondělí. Taky jsem říkal, že ono je složitý, když nejsou ty pátky pro nás, když to se možná říkal ještě předtím, ale to už nikdo neví, to už možná propadlo v propadlišti dějin. A nebo jsme to mohli prostě tam hodit jenom to audio a překryj to. To je taky možný, ale... A nebo bychom to audio... A hele, ale to je dobrý nápad. To je dobrý nápad. To... My to teďka uděláme takhle, to bude plynout, a na konci, po endingu, by mohl být jenom audio, nebo k endingu by mohlo být audio toho, co jsme říkali, skutečně. Vždyť tím žádný ending nebude, ale když budeme pokračovat takhle. Fantastický, dál, dobře, tak takhle to přesně uděláme. To je vynikající. Dejte tam ten ending, ať může být domů. Za chviličku, až domů tuto větu, tak se ozve takový ten zvuk té přetáčený desky. To se ozve za chviličku, teprve, a pak uslyšíte, co tady vlastně padlo originálně. Mějte se hezky. Tak ahoj. Ahoj. Čus. Čau. Možná by to ani nepřišlo. Možná by to nepřišlo. Já myslím, že by tam objevil ten. No ten jo, no to by byla mrtvá. Já začal znova počurávat, že jo, něco takového, prostě začala koknat. Paní doktorko, vůbec nevíme proč, ale něco naší dceru ta prostě traumatizuje. Přesně, teď nakreslete to, čeho se bojíš, tam prostě chlap s nějakýma bodákama, prostě, poznáváte to? Nikdy jsem to neviděl, nevím, kdo to viděl. Táta. To je nějaký herec, nebo... Tak jo, tak jsme na konci, 119. Vortex za námi. Já myslím, že to bylo docela dobrý. Jako mě to jako bavilo i teď, i během toho rozhovoru, tak snad to bavilo i vás, Jo, docela dobrý. Já doufám, že jo. Doufám, že jsem taky neranil naši diváky, když jsem na ně apeloval, aby jako šetřili humorem, že myslím, většina chápe, většina jako, nebo drtivá většina určitě si to sama uvědomila, a ta, možná ten, kdo si to neuvědomil, že chápe, že co jsem tím myslel, že nikoho nechci jako peskovat nebo poučovat, že jenom jako... Kdyby se někdo nepoučil, tak si ho najdu. Ne, no jenom, že jako vím, že jak já rád jako o sobě čtu o různých takových těch fyzických věcech, které třeba člověk neovlivní, jako jak vypadá, jak vidí a tak, že to jako není úplně hezký. A že už jsme z toho naštěstí trochu jako vyrostli z těch morezů ze základky. A naši diváci určitě taky. Tak se mějte hezky, užijte si pondělí, je pondělí vlastně pro vás. A jdeme na to, prostě her je strašně moc, oznámení se na nás valí ze všech stran, tak už to nebudeme zdržovat. Mějte se. Čau. Ahoj.